OK, hele, dáme první run, uvidíme, jak to půjde, já si jenom musím připomenout, jak se to hrálo po roce. Potom budeme moct přejít na Media Share a zkusíme dneska, uvidíme, kolik dáme finálních dobrých actual runů. Zní dobře? Zní dobře. Tak, play, continue, já se musím zabít, že jo? Jde nějak resetovat ten run tady z menu. Victories, backstories. Ty vole, kde se zabiju? Já se jdu nechat zabít. Vybereme něco, co vypadá, že je silný. A jest to má lepku, tak tam umřu. Smrt je dobrý reset. V escape to tam bylo. Aha, tak já se zabiju. Oni přidali nový plán, oni přidali... Dáš někdy Dead Signal Run? Máte si, a teď jsme to dohráli, tu hru. Jakože, ale ne jako třeba rok zpátky, nebo dva roky, nebo tři, nebo čtyři, ale jako spíš tak dva ty. My přidali novou kameru, že normálně se to hrálo takhle z vrchu. Teď to můžeš mít actual ve third personu, jak kdyby to byl God of War. Zabij mě! Zabij mě! Zabij mě! Zabij mě! Zabij mě! Já už nechci žít! Nemá smysl žít na této planetě! Jsem mrtvej, chat. Rest in peace. Začni dělat politiku. A moment, já se podívám. Ty vole, 9 večer a už jsme opravdu tak zoufalí na čeky vtipy. No dobře, no, chat, jako OK. Co mám dělat? Nedokoukal jsem ještě novýho Scotta. Co ti jebe? Tak jo, nová postava, boys, nová postava, boys, nová postava. Ty vole. Potetovaný jak ten. Hail to the king, baby. To je v píči, asi nepamatuju ty vole toho frajera. Kurva. Nemůžu udělat vtip, když si mi vypadlo jméno. Jako Franz, přesně už to mám. A! Tangáče. Počkej, já se vezmu Rudy, ať je to jako Ruda pro Conor McGregor. Ne. To je Cuba Angel, nope. Otrok. Fucking slaves. Get your ass back here now, boy! Takže, každý background má jinačí challenge level, jinačí výhody, nevýhody a taky jinačí výhru. Máme dát reroll, nebo to zkusíme s tímhle chat? Chceme reroll, nebo to zkusíme s tímhle homiem? Váš upřímný názor na tuhle tu informaci? Čau, Pondo, nazdar, dík ze 14. Takže tohle jsou tři lepky, to je skvělý. Unlikely champion, takže každá výhra zvyšuje match fame odměny o 5%. A já, jo, a já se můžu dostat z toho, že jsem gladiátor, jenom když mají 100 000 slávy. Jakožto otrok, tvůj manažer bere 50% všech prachů. GG, metlané, ty vole. Očividně tenhle potetovaný gentleman se podepsal pod skvát SRO. Jakožto otrok začínáš s jednou míň battle option, to je úplně na píču. 200 goldů do začátku, ale stamina plus 15 a regen plus 10%. Jo, tak jo. Co mám dělat? Jmenuji se Mohmo. Mohmo? Úžasný, takže hnedka tady mám Godly Plate, který je za 14 000. Na to nemáme. Nemám ani na zlatou pánvičku, nemám doslova ani na turban, takže musím jenom v tangách, mám štít, dřevěný meč. Takže to je tohle. Ty vole, teď jak se tady levelovalo? Slave Caller. Tady se healuje po zápasu, první je zadarmo. Promote je, že získáváš, jo, že získáváš slávu za prachy, takže si platíš prostě pro promo na instáči. Fundraise je v obráceně. Podplácení je, že podplatíš jednoho z těch patronů, co dělají ty zápasy. Durabilitu si měníš. Shopy. Ty vole, jo, tady je ten trénink. Na tu ty vole, tady je ta stamina. Ty si vlastně můžeš... Jo, já už vím, jak se to dělá. A tady jsou ty permanentní upgradey. A tady je investice do další postavy. Tady je tvůj charakter, tady jsou staty, backstory. Jo, ok, dobrý, už se chápu. Čet, už se orientuju úplně ve všem. Tohle z toho bude nejrychlejší run touhle hrou ever. Hrajeme to na mimochodem střední obtížnost. Jsem koukal, že tam je ještě nízká, kde mají pak animáci 75% a tohle. Takže. Dáme si první trénink, potřebujeme staminu, vždycky ta stamina vycházela dobře, ale vy na to potřebujete
mít training gear, takže si ho koupíte za 100 pádio. A můžeme trénovat... Co? Ty potřebuješ 3 training geary na běžný trénink. To jsem to vůbec nemusel kupovat, ty gáčo! Dobře, no nic, musíme jít rovnou na první zápas, tady se nedá nic jiného dělat. Trekone, dík za 15, čus, Kaj se dík za 51. Vy tady máte otazníky, ty zápasy jsou skrytý. A vy si můžete je odhalit, ale stojí vás to 100 slávy. Takže tady je třeba 1v1. Durabilita zůstává, ale podle mě to bude někdo těžkej, protože se to jsou 2 litry. Co by se mohlo stát? Toto je Gladiatus Remastered. Gladiatus Remade. Chat, mám dřevěný meč. 1v... Ne. Tato arena, ne. O, ne. Kde je? To si děláš píču. Já umřu. Dobře, 8 damage. Výborně, dalších 8 damage. Blocked. Au! Nasal jsem mu. Pojď, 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 5 damage. Ty kundíku. Chat, proč ho mlátím jak malomocnej? Vlevo dole se píše, kolik DMG, vpravo dole, jak moc to baví publikum. Vem tu sekeru. O, tady je sekera! Počkej, jak se zázuje věc. Oh shit, dobrý, mami. On se seknul? Ne. Oh! Vem mu jeho zbraň, vem mu jeho zbraň. Oh, pojď, pojď, pojď. Let's go. Woo! Yeah! Oh! Ty vole. Budu mít svou svobodu v tomto životě nebo v příštím. Já jsem šel 1v1 v levelu 3-5 rovnou. Ok, tady máte pak multi, tady máte násobič slávy, podle toho, jak jste byli zábavní. Za equip něco vám to snižuje, tohle 100, takže jsme vydělali 2,8, 2,5 a u Yoriduse jsme získali plus 32%. Nice! Jo, ale my vlastně půlku těch peněz musíme dát manažerovi, že jo? Tak, dáte si BDG po každém zápasu. A tu zbraň vám nenechaj, protože to by musel mít special. Tak, co tady je dobrýho? Vylepšený puku. Chat. Tohle jste pěkně na píču, ne? To je krátká zbraň. Ale dává damage 8. Moje má totiž 8, taky 8. Jak může dřevěný meč dávat stejný damage jako... Jaha, on má 22, já jsem se díval na špatný slot. A chtělo by to tohle, ať mám... To je kurva strašný armor. Ale já mám jenom 13. Chat, mám si vzít meč? Nebo si mám vzít armor? Mám prach jenom na jedno, protože metla prostě strašně žere. A nebo můžeme začít trénovat pořádně. Já si koupím 3 training kity. A dám si... Normální trénink, což mi dá 2 plus 1 stamina skill a 200% stamina skill learning rate. A to mi dá minus 19% maximum staminy. A to je v pohodě, to stačí jakhle. Extraordinary je za 2000. Je to ta hra, více kvalitní itemy se zobrazují. Kamaráda z Říma, Biguse, Dikuse, LUL. Jaký byly ty fakt dobrý věci? Jo, tohle stojí za 5000, že dává heal větší. Tohle je za 3 litry, že je o 20% snížený ceny healů. Po každý bitvě můžeme rerolovat jo. Heirloom je, že získáš tu zbraň, když umřeš, jo. Dobře, dobře, dobře. Kurva, já nemám teď... Počkej, za kolik to prodám? Za 75. To mi nebude stačit, chat, že ne? Chat, 1053 plus 75 rozhodně není 1148, že jo? Jo, je. Je? Červy, dementi, skurvený, teď nemám žádnou zbraň. Vy jste fakt klauni. No tak teď musím prodat, teď musím prodat helmu. Abych měl aspoň něco. Jo, on ti to může podržet za slávu. Bye.
Já na to furt nemám? On mi bere manažer i z těch věcí, co prodám? Počkej, to není pravda, 381. On bere kat i z těch věcí, co mám na... Metlo! Dobré, v pořádku. Mám meč a nemám, nemám absolutně žádný armor. Hlavně, že mám stamina regen 121. Jestli vzít ten zápas, kde si můžeš vzít zbraň, to asi ono. Počkej, tohle to je 3 lepky, ani za piču. Many versus many, tohle jsou skupiny, tady je 1v1, reveal. 1v1, level 2, malej pit, plus 10% goldu. To zní dobře, ne, chat? To jsi to jich měl vyhrát. Že jo? To zní OK. Tyhle ty ručičky. S malou sračkou a takovou staminu spamuj rychlé útoky. Já ho rozšlehám do sraček, baby. Čili mě nemusíte učit hrát tuhle videohru, já jsem God Gamer, ok? Já jsem to dohrál za 3 separátní postavy. Nejsem to nikdy dohrál za otroka. Kolik času strávíš prací mimo stream? 0, protože nepracuju. Hahaha! Jedou videohry a nějaký idioti mi za to platí. Co to bylo? Au, au, au! Ty vole, máš shield celý. Jaha, ono to tady, on tady. Chat, kudy má ho mám píchat? Hej, co to? On má nějaký autistický záchvaty. Dobře, teď dostal za 16. Mám potřebu tu zbraň. On to hodil? No to je mega pičus. Co, když nemá ten shield? To je kokot. Dobrý. Počkej, stamina. Je mrtvej? Ne. Jenom něco spadlo zas. Woo! Get fucked, ty nerde! OK, če, já myslím, že jsem tu hru perfektně pochopil, takže je čas na media share. Ať tomu mám dobrý hype songy, ať tady vyvraždím celou arénu a dostanu se na 100 000 slávy. Už mám i malej štít, takže dobrý. Ty vole, 1v1 rovnou na level 5. Predáš aj tento meč. Predám jej všetky. Tak, tady jsou i random eventy po každém zápasu. Občas jsou dobrý, občas jsou, no, na peč. Recovery, bad gosh na 94 HP. A je to tady mor! Ty nevidíš enemy HPčka? Ne, enemy HP nevidíš, to si musíš pamatovat podle toho, kolik jsi mu dal. Donatní 1000 lidem, kteří jsou momentálně opravdu něco potřebujou. Proč bych to jako dělal? A za 1000 slávy můžeš mít healera tento týden. Ne, ok, nechci žádného healera, zatím neumírám. O, si můžu vybrat odměnu. Buď můžu mít bronze daka, která má horší damage, anebo shield skill. Čili já budu používat štít, že jo? Ten štít je jako asi dost možná nejlepší ochrana. Hnedka po kondomu. Takže dáme si 14, plus 14 skill do shieldu. Revealní nový item. O. Oh. Plus 25 slávy. To ne, Slamák. Minus 20% slávy. Protože máš slamák. OK, jaký já mám štít? Wooden buckler, úplně na piču. A tady je to jednoduchý dřevěný štít. Ten je ještě horší, ale je větší. Small bronzen titty. Jo, jasně, takže to je tridenta. A já si musím odemknout další věci u shopu. A výborně! Armor, fame multiplier, dobrý. Regenerace minus 5, to je v pohodě. Kolik to chce, 800? Buy it. Výborně. Už mám i něco, přes co zcela jistě neprojde. Vůbec nic. Já potřebuji víc peněz, jinak se nevytrénu. Stamina regen 117%, okej. Okay.
Máš rád filmy o gladiátorech? Jo, mám rád ten jeden jediný film o gladiátorech, který natočili. Hraje tam Russell Crowe. Ten je známý, protože teď bude hrát v Cravenovi. To je jeho nejslavnější role, ta je to jeho druhá nejslavnější a je tam proti Napoleonovi. Ten mu tam prostě dělá ze života peklo. Skutečnej lore, baby, skutečnej lore. My name is Maximus Decibelus. Čo já si myslím, že se nemenoval Decibelus. To si to byly Decibely lásky a to byl zase Petr Janda. Ne, to byl Michal David. Kreptonci, děkuju za 2 kilča. Vem si jen slamák, stejně jako otrok dostáváš odměny jen One Piece. Čo, kdybyste náhodou spadli ze židle a zlomili si vás, to by mi to teď vůbec nevadilo. Já jsem Notorimus Maximus. No. Tak, reroll, reveal them all. Valerius Pouch. 1v1 level 3. Hele, tady les je, proti třem, ale je to level 1. To je dobrý, ne? To nejde posrat. Tady les máš 2 kamarády, ale jen když máš ten upgrade. Tohle nejde posrat. Ale musíme opatrně, chat. Opatrně. To je málo peněz a bude ještě míň, protože přijde manažer. Jirko, dík za 39. Alan Wake! Actual Alan Wake na streamu! Hoši! To je ten slavný spisovatel Alan Wake. Hello, fam. Mimochodem, pro gamer tip. Na Epic Game Store jsou velký slevy, což by normálně jako bylo u prdele, že jo? Ale vzhledem k tomu, že Alan Wake 2 je jenom na tom Epic Game Store, jde na něj teď použít kupon, který je úplně zadarmo na hlavní stránce Epicu, na minus 33%, takže Alan Wake 2 jde teď koupit za 700 korun. AAA hra na 16 hodin, co vyšla 2 týdny zpátky. Nebo 3. Takže docela dobrý, bych řekl. Vertando, díky za 100, děkuju. Alane, díky za 1000 kč. Jdeme. Počkat. Muzik, volume, 0. A teď. Media share. Čili si tady nebudou ale bangry, který mi pomůžou vyhrát. Protože tady I have a dream but gay version. Co to? Hail to the king, baby. Tady jsou doslova auta. Tady jsou hned auta. Let's go! Če, teď projedu s svýma oponentama jako motherfucking Blesk McQueen, baby! Let's go! Auta v téhle době ještě neexistovaly, skipni to. Ridley Scott by řekl, že jsi Francouz a libertarián. Už nemám full HP, ano jo, on nefunguje. Ok, chat, nesmíme se do toho srát, nesmíme se do toho srát. Musíme útočit ze zadu. O kurva. Ty píčo, ten dostal. Someday you gonna die, bitch! Hlava dolů. Kdo je ještě proti mě, tenhle, co háže smrdutý bomby. Jak jsou na tom moji hoši, furt žiju. Dobré, prořízni mu nohu. Achilovku, vem mu achilovku. Co to tady hážeš, debile? Hej. Oni prostě chce, tady leží meč a on mě mlátí vázou. Odřízni mu ruku. Kolik mu dávám? Jsem nejlepší. Koši, bude tohle ten rán. Na to, že jsem otrok, tak zatím teda jedu velký bomby. Ty vole, tam je pak ta nejtěžší obtížnost. U Valeriuse jsem si stoupnul, u Marzy teda mínusy, no. Ty vole, dostal dvojnásobek slávy, protože se to publiku fakt líbilo. Čet, líbilo se vám to? Já vás neslyším! Koloseum se zdá být prázdné, postavili jsme takovouhle arénu, ale pro koho vlastně? Pro Red Face turnaj? Pravděpodobně.
To je on, Fabius Felicius Octavius, to jsem já. Výborně, 100% HP. O kurva, něco po mně chce. Eurydus je oslněn tvými technikami. Je, on mi dá něco zadarmo. Potřeba bych víc storage roomu? Ne. Chtěl bych více možností v obchodě. OK, dej mi víc možností v obchodě. Odemknu to zadarmo, plus rank up. Stamina regen plus 5. O! Oh! Yes! Čet, tohle je hodně dobrý start. Určitě mě nebude mrzet, až mi mojí postavě někdo usekne hlavu. Vojta, zvíš, že Fabius Felicius měl v loru na zamanželku Cleu Renaltu? Čet, držte píču. 10 000 slávy, to je dobrý. Proč mám tak málo peněz? OK, Tradaka. O, to je tak krásný meč. Ale jenom 24 damage, ale větší dosah. Vezmeme si botu. Jak potřeboval tu helmu. Reálně, jak mě jako ochrání to, že mám čapku? OK, kup mi. O co jde v té hře? Jsi gladiátor, musíš přežít. Dostat se pryč. Hlavně svoje jméno nečti pospátku. Bro, yo, what the fuck, chat? Chat. Dočí autoři nezamýšleli takhle. Co takhle, co nějaký ty permanentní upgradey? Větší kvalita itemů. A co ještě nestojí prachy? Rerollnutý zápasy. Všechno stojí peníze! Všechno stojí peníze! Proč všechno musí stát peníze? Vše musíme trénovat. Tak, plus 3,4 stamina, jedem. HP mám. Do píči, jedna vét několik je skoro vždycky, skoro nevyhratelný. Musíme to odhalit. Hodně versus hodně. Hodně versus hodně. Če, co bude lepší? Já odhalím ještě víc. Ty vole. Co z toho, chat? Tu vpravo nebo vlevo? U Yoridu se máš favor. Jako je pravda, že má 35%, no. Co kdyby si radši odhalil moje kozy? Wow, chat, wow, to je tak sexuální. Že jsem málem zapomněl říct, že je live nový merch, který určitě nemáte objednaný a doslova jde offline 26. listopadu. It's the vibration. Dej to vlevo. Ne, jdeme pro Yoriduse. Myslíš ten frýzu? Čet, reálně koupili byste si radši frýzu v merch, kde je triko za 950 korun a plus doprava a tohle. Nebo moje úžasný triko za 499, který je z biobavlny a má litý design. Tak si běžte! Tak si běžte! The pit. A kde je the pot? Ale sorry Vojtas, ale šuf merch je kvalita. A už si ho držel v ruce. Ten merch. Koupil bych Blood Larash, discount code Alpha. Už jsem si koupil poky, sušenky, teď už nemám na nic dalšího. Ty vole. Mě by zajímalo, jak tohle jako přežiju. Ty pičo. Já si říznu svýho. Že my tady umřeme! Je to beznadějné. Ty vole, ten černoch po mně jde. Je černý? Já vůbec nevím, nebo to je jenom armorem. Ojojojoj. OK, ta stamina se vyplácí, už mu spadnula zbraň, je to trouba, má vázu. S vázou jsou nebezpečný, s vázou jsou fakt nebezpečný, speciálně pokud není jejich. Já ho. Právě. Rozpůlil. Viděl 100. Publiku se to líbilo. Čet, líbilo se vám to? Když jsem rozpůlil tady z toho kreténa.
Are you not entertained? Co tě a ho praštil mezi nohy takovou silou, že byle... Co je? Co se nelíbí publiku? Však už ho řežu. Ten third person mod je skvělej chat, že? Jak ho přidali, to jste mnohem lepší, to jste mnohem kontaktnější teďko ty fighty. Wow, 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 wow! Hej! On se dovolil mě praštit. Je mrtvej? Co? Co se stalo právě? Proč umírám? Get fucked? Teď já. Počkej, to jsou moji! Já rozpůlil svýho! OK, dobrý. Hej, já se moc omlouvám, to je takzvaně mb v profesionální řeči. Co se mu spadla zbraň, to je debil. Jak se snaží to dodžnout? Jaký ještě stih vzít, jak to udělal? Ty vole, to je jak tady souloval ten frajer. Ano, ano, náš tým je nejlepší. 2000. Kolik bude Metlovi? Dále tý slávy dostávám fakt hodně, z toho jsem tvrdej v místech, kde byste chtěli být tvrdý. Ale budu si muset teďko vyhýlovat, protože jsem se vyspal a mám jenom 72 HP, če? To je málo, OK? Moc můžete napsat, že Media Share je open. Počkat, co to je? Získal si 1000 slávy, díky tomu, že o tebe je šířej bludy. Jo, oni... A? Ty vole, další stamina? Oh, yes! Však to máš pinnutý? Jo, aha, ono to nebylo vidět za tou sáskou. Což znamená, že to nemůžou pak vidět ani diváci. Gay. Tohle je nejhorší zbraň, co můžete mít. Tak, co tady máme dobrýho? Kopii asi nechci. To jsou všechno trash věci. Mám dát reroll? Já dám reroll. OK, nějaký novinky. O, oh, Vultura, jednoruční sekera. O, oh, podívej se na ten damage. A 50% bonus proti ši... Oh. Pro tuhle sekeru bych byl gay. Hej, tohle vypadá jako skvělej štít, jenže já na něj nemám. Čet, neposlali jste tam úplně celý Alan Wake song, že ne? Si tu sekeru lokni, to bych jí, ale to je, ono ti to vydrží loknutý jenom týden. První heal je za free, tak se vyhýleme zadarmo. Další je za litr, vypadám se to jako, že kradu. Zbraně se nemá cenu kupovat, ty radši sbírej v těch arenách, kde si ti nechaj. He is right. He is right, Chad, he is right. But instead of talking, we'll sing it. Proč mi to dává jenom 1,5 stameny už? Štít mám v pohodě s durabilitou. Meč už jde trošku do prdele, ale... Útru. 1v1. Čet, 1v1. Level 4. Jaký jsou moje šance? Proč jsou jenom subs v chatu zase? Kde jsou plebs? Počkej, já je označím. Já jim jdu napsat. Počkej, já jim jdu napsat hnedka. Alan Wake hodil liter, aby dropnul Alan Wake song! To je frajer. Nemám peníze na saba, sorry. Jo, ale psaní do chatu je zadarmo. Chat, koukejte. Hail to the king, baby. Tu píči, čím jsem to mutnul. Jo. Yeah.
Tak, jdeme 1v1, to není šance, bych to posral. Pety, dík za 7, mě se to odemknul 4. slot na zápasy. Kunda fáč, máš pravdu, to jsem do prdele měl. Kruci, písek, krach a broky. A nebo to byl prach? Já si myslím, že pro moji firmu bude krach. Můžem čet? Jste ready? Kristova noho. Co to je? Já jsem v píči, on má... OK, čet, tohle je v hajzlu. On má kopí a armor. Ty vole. Jak mi to jako dal? Já mám potřebu... Ah! Můj shield! Já ho zahodil! Já zahodil obojí! Jo, kvéčkem se bere. Dobře, dobře. To je homouš. Čet, tohle to je hodně špatný. Já potřebuji, aby šel do prdele s tím shieldem. A! Ah! Ty vole, on má ještě plátovou zbroj na té ruce. Nechoď tam! Kam lezeš? Kam lezeš? To je v píči. Če, reálně se jsou... Viděl jste nejhorší trou? Ahoj, pamatuješ et ste nad syndom co mé deliverance? Ne, nic mi to neříká. A děkuju za první zprávu. Držte píču, publikum! Proč na mě bučej? Jo! Píčo! Hele, ale jakoby 2-6 je dobrý, kdyby do hajzlu, ale nešlo 50% mých peněz do srače. A mohl jsem trošičku jako na farmy tu slávu, ale oni začali bučet, ty dementi. Čet, jestli po úplně každém zápase, který vyhraju jako bůh, tady v levém dolním rohu neuvidím spam combo, easy nebo pugman nebo něco. Jste nejhorší publikum a nedostanete ani ždibíček mých příspěvků. Já budu se vylečit, 46 HP je mega sračka. Tak, pěti bába za heal. Tyjo, to bych chtěl, tenhle armor. Jak je na tom můj štít? OK, to ještě udrží, to taky. To je blbý, že prostě ty peníze ti bere ten manažer skurvenej! Hodně versus jeden. To mělo být easy, ne? Všechny činí jdou do bez zbraní. To bude easy. Je to level 7, ale my jsme na něj 4. Hoši! Jestli my čtyři prohráme proti jednomu frajerovi, jsme oficiálně tým retardů a zasloužíme se být pohřbený a pochcaný někde jen tak vedle. Někde v příkopě. Kdo umře s čistým mečem, znásilní mi ho skurvenou mrtvolu! Hele, týmová motivace je důležitá, to je jako team building. Mám vzít kopí nebo štít? Já potřebuji štít hlavně. Nebudu riskovat. Kde je? To je on, to je on. To je on, to je ta legenda. Jak to drží to kopí? Ty pičo, on mě vysoluje. Pích. Já ho očkuju. To je proti covidu. To je proti covidu. Pane, bacha na tu ebolu. Necpi se mi tam. Jak mu rozbil tu skurvenou vázu.
Wow, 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 wow. Opáš se mě one-shotnout. Kluci, ale dělejte něco! Jsem legendární. Deadlock, ty jsi strašný spamer, promiň, já ti musím dát permu. Ale já nebudu mít ty vole 80% chatu jednoho člověka, ty magore zasranej. Jsi blázen, ne? Jsi absolutně insane, jsi mental. Chceš hrát s někým Lethal Company. Mental. Kam odletěl? Odletěl, no, bababuk. Kolik za to bylo? Jako sláva hovno, no, ale... Ale násobič slušný. Máme lev. 66 half. O ne, co chce? Ty vole, ona pomlouvá bohy, zamejme zády a oni jí věřej, protože ona má minus 21, ona je naštvaná. Ztratil si 15%, smazím. Ach jo. Shield skill? Shield skill. Hele, máme docela dost peněz, boys. Co to je za shield? Ten je dobrý, ne? Oh no! Ale on je větší, ale má strašně nízkou durabilitu. Nebo chceme na levou ruku Paldron? Ty vole, ooo! Oh! To je ale hodně pěkná sekačka, nechceme tohle. Čet, reálně, ale jakoby, vy jste zasekaní strašlivě, ty vole. Říkám, chceme sekačku. Nebo dává smysl mít tady prostě náramení, když ještě žádnej nemám. To je slaměnej shield, no, tady zbytek byl sračky, ale jako... Na to ti chybí 2 kila. Do prdele, máš pravdu. Tak já si ho podržím do dalšího týdne. Já si ho, čekaj, si ho podržím. Healnu se. Ještě si trošku tady pomaxuju staminku. Dělám historický šerm, tohle je fakt bída, dobrý štít stojí dneska 15 000. Tak to je pohoda, tady stojí jenom 2 000 goldů. Podržíš ho i mě. 3 litry. 8 000! Dobré, jdeš proti 3 lidem. Čet, to není, to nejde dál. Tohle nejde. Tohle nejde. Sračko. Jsem sračka. Ještě odemknu čtvrtou možnost. Hodně versus hodně. Jsem pusy. Pusy! OK, boys, kdo si myslí? Kdo si myslí, že jsem absolutní přizdí sráč, že nepůjdu proti třem? Fakt, jo? Pusíš, ha? Vážně, boys, vážně. Takže takhle to bude, ha? Takhle to bude, jo? Budete tady regulérně hrát na moje ego. Budete hrát na moje ego, že jsem sráč, který prostě a jednoduše. Když mu lidi budou psát do chatu, aby šel do nějaký kokotský challenge, tak půjde do té kokotský challenge, protože mi ego nedá jinak. Dementi, ale vy nechápete, že já už doslova na tohle nehraju, já tohle dělám 7 let, já už jsem v zenu, mě už nebavěj a vůbec se mě nedotýkají jakýkoliv pochlebování nějakých bezejmenech klaunů. Ale to nemění nic na tom, že teď rozjebu tyhle si 3, vyzvednu si doslova 10k a ukážu vám oba dva tyhle prsty. Let's go.
Hail to the king, baby. Ty vole, no tak to je skvělá arena. Do prdele, abych potřeboval to, tu... A jako třeba tu arénu, kde se můžou, kde můžeš obíhat okolo sloupu. Boha Vojta, jsi vybral fight, co bude vypadat jak fustí na diskotéce. Oj, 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 co maj? Co to má? No jsme v píči, tohle je konec. My se můžou mlátit mezi sebou vlastně. Au! Jak mi ho dát za 25? Ta sedla. Ty píčo, jak mi jde dozad, ta svině. Já jsem to minul, jak jsem to mohl minout? Spill more blood! Ne. Ne. Ty tady chodíš jak malomocnej. Jak mi mohl dát damage? Drž píču! Tady to na čas, to nejde. Tady není time limit, který musíš přežít. Au! Já mám low HP a... Vy kreténi! Chat, vy jste totální klauní dementní, ty vole! Bombastický, vyloženě, tenhle jste, už si za ní nezahrajeme, už je v prdeli. A ušetřil jsem, dočkej, dal jsem si ji do inkasa, přesně 800 na další rán. Vy jste kreténi. Nový rán. Co to je za outfit? Kriminálník, ale jenom dvě lebky, to je dobrý. Je těžší pro tebe vyhrát publikum při kombatu, OK. Patroni ti dávají o 50% pomalejš. Deep pockets, máš extra, aha. Sázečky jdou 150%, ty vole, no jo, oni tady jsou sázky. Posouzení pod podplacení. A ty musíš... 20 000 a 80% favor se všema patronama, jasně. Miron Strikery. Wow. Takže tohle máme, budeme hlutit dělat ten slot. Ty vole, kde se vůbec dělali ty sásky? Jo, tady je ten betting. Já jsem úplně zapomněl na sázečky. A všechno stojí liter. Jajkulida Masai. Jakundala Masai. Hail to the king, baby. 2 litry hnedka z fleku. Tak to je easy, ne? Sázet sám na sebe je cinkačka. No jasně, že jo. Flaganův nos, díky za 9, děkuju ti. Flaganův velký židovský nos, po tom, co teďko na jeden týden má 4 spolupráce. On přespolupracoval i mě. A to ano, je to opravdu i sloveso. Já ti říkal kup štít za 15 a já jsem říkal, aby si držel hubu. Nejsme stejní. Papci, je to 1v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 1. To znamená, co se dělají ty opice? Musíme hezky v klidu. Hezky v klidu. Jak mě praštil. Fajtit, já nemám štít. Ty vole, já začínám za postavu bez štítu, to je skvělý. Haló, nemáte někdo štít? Oni už se nudějí, protože jsem kriminálník a nefajtím. Já mám dřevěnej meč na první fight, kde oni už mají levely 3. Au, au! Kdy přijde Tom Cruise, že ten tady nebyl. To byl samuraj. Frajeři dodávají bez shieldů. Ty vole, on si zahodil to kopí, no to jde. Jau! Devaj ten shield. Pojď, kam spadl? Kam spadl ten shield? Tady je. Pojď, vem ho. Vem ten shield. Proč nechceš vzít ten shield?
Chiron nechce vzít ten shield, proč nechce vzít ten shield? Můžete mi dát jednu jedinou odpověď. Já chci jenom logickou odpověď. Počkej. A i pomůžu zatím ostatním. Protože máš zlomenou ruku. Nemám zlomenou ruku. Ono nejde switchovat nic, ne? Já nechápu, proč dám tak malý ra... OK, dobrý, v pořádku. Ne? Ne! Tady ten má shield, pojď. Prosím, nezabijej mě. Jsem pouze zloděj. I'm just... Co to? What the fuck? Lovecraftovský horor. Já jsem v prdeli, já tady umřu. Čili to beznadějné. On byl Venom na chvíli. My jsme Venom, Eddie. Proč po mě publikum háže jablka? A hele, hodili mi zbraň, ale. Jo? Co? Kde je ta zbraň? Chat, reálně orientuje se někdo v tom, co se děje v té hře. Já nejsem schopný udělat jeden jediný. Backseat, double click je na bodání. Jak by řekl mým pravděda, tak seš o to nejžit. Ty pičo, jak se rozpadl. A, krása. To není bodání. Dej mi tu sekeru, ona se rozbila automaticky. Cože? Dobrý, mám štít, jsme zachráněni. Takhle budu rolovat před svými nepřáteli. Počká, se vezmu tohle, to vypadá dobře. Jo, no to je zelený. To je na prasáka. Přímo do ksichtu. Hi. Chat, já jsem skoro mrtvej. Bude ti psát moje žena, tak to čtí. Ne. Dva bojujou, třetí se směje. Jo! Yeah! Mega! Baller! Chlapci, podívejte se. Ty vole, mohl jsem mít jako větší multiplayer, no. Ty vole, 24 AP, jděte do prdele. Čus, Pentagram, triko objedná, no? Děkuju ti, kamaráde. Já se nechám jednou vyhýlovat, po druhý to je za litra. To radši z kapu. Jdeme trénovat. Tak, co je novýho? Potřebuji štít, potřebuji 100 pro štít, že? Chat, tohle je dobrý shield. At Doom's Gate. Počká, tady naházím další. Úžasný, že mám nůž na dopisy, chat, to je bombastický, ale já nemám prachy na další věc! Pojďte se, tohle je nádherná zbraň. Hádej, kolik stojí? 6000. Vidíš, že bych měl snad 6 litrů? Vidíš, že bych měl IRL nebo ve hře 6 litrů? Nemám ani koko. Ale můžu mít jeden right guard. Co má? Plus 5 fame multiplier, kup to. Tada! Už mám armor tady, tady i tady. Jsem broke. I'm saying she a broke soused. Měl si udělat 1000, měl si nechat 1000 na sásku. Ne!
Abych určitě nic nevyhrál. To je víko od sudů. To jsou moje oblíbené zbraně. Bude Flygun ve Forbesu, když má víc spolupráci jak ty? Doufám, že jo. Tak, tady je hodně proti jednomu, hodně, wildcarda. Pit fight. OK, chat, jaký fight? Co vypadá nejlíp? Děkuju Krepton za 2 killcha. Aquany díky za 3, Matez díky za 200. To jsou snadný prachy, ne? Jel jsem ve svým autíčku a potkal Andrála, nakonec se vyvězel a ještě hovno ve svým pitíčku. Jo, hele, tady si necháš zbraň nebo shield? Agaru si jí za 500, děkuji ti. Tu zprávu bych radši nečetl, ale díky. Čaj, musíme tady ukrást dobrý shield, nebo ten jsme teď koupil, a dobrou zbraň. Vypadá to jak hra na super hra, Gladiator, či jak se to jmenovalo. Swords and Sandals. A to jde jenom má koupit, to jde celý projít. Ale to je stejně něco jinakšího. Dobré bangry, každopádně boys, posílejte více, protože potřebuju ten nejlepší soundtrack, abych se stal šampionem. Oj, Kant. Ty pičo. Já nám tu staminu prej trénuju. Pošli mu tam jednoho přes hlavu. Co se stalo s Forsenem? Bohužel umřel, protože si dal jednu Pepsi s cukrem. Do jeho sugar free diety. Nejlepší je na začátku riskovat tyhle ty spoils a získáš skvělý zbraně. No možná no, záleží co mají. Vyjebanče. Nemáš dostatek staminy. On pil Prime, tam není moc cukru. Honíte se tady, chlapci. Ale tenhle jsem ale krásnou sekačku, ten vpravo. Teda vlevo, to musím zdat. Já mu nic nedávám tou svojí dřevěnou mrtkou! Ta jeho zbraň vypadá dobře, akorát zabít ho je ta těžší část, protože mám doslova zero... You have dealt 0,4 damage. 0,4! Prosím, už umři. Zabij se už! Ty jsi kokot. Ještě 250krát a máš ho. Já mám reálně chuť to dát na tu nejjednodušší obtížnost, protože mají 75 HP. Takže to máš rychlejší. Vydrž to, až někdo chcípne a tomu ver zbraň. Tadyhle ten frajer chcípne. Dávaj. Pěkný. Už to neukazuje už staty. Počkej, který je můj? Ten, co je modrej. Kdo je modrej? Ten má žlutou tu. OK, to dává dobrý damage. Který je můj? Jo, je to tenhle. Počkej. Ne! Co děláš? Má pěknou sekeru. Multiplayer hráč history, tohle nemá Muťa. Jo, ona je to, ona má lepší kvalitu už. Ona není šedá. Prosím, umři. Je doma? Co je lepší? Co je lepší? 270, dobrý, beru. Jsem nesmrtelný, nejlepší a největší frajer. Čet, něco jsme ale psali jakoby o tom, když vyhraju meč. Měli jsme nějaký pravidlo, měli jsme tady jako reálně pravidlo. My, vy a já, měli jsme tady nějaký pravidlo, ale vy očividně nejste schopný ho dodržovat.
To je problém. To je problém. To platilo ještě zmasakrovali 3v1. Jo, myslíš, jako fight, do kterého jste mě doslova vybejtili, abych tam šel? Vy blázni. Ty kokot, tady další Alan Wake jsou. Budeš dohrát Robocopa. Ty hry, který rozehraješ na streamu a nevrátíš se k ním hnedka, ty už jakoby dohrávat nedává smysl, protože už tady... Protože už jakoby to publikum tady potom na to není. To musíš prostě stihnout hned. A když mi nesedne první stream, tak to většinou už tomu jako nepokračuju. Což bylo třeba jako u Ghost Runnera nebo to. Ty vole! Zahraj si Get In Over It. Já jsem doslova vymyslel Get In Over It. Já ho hrál, když to vyšlo. Úplně poprvé, až nikdo nevěděl, o co jde. Ty chceš mi třeba doporučit Dark Souls nebo něco? Já mám v prdeli životy. Plus 0,5 do všech skillů pro další charaktery, když umřu. OK. Zbav se toho štítu, dáváš špatný fame. Minus 45?! Hej, proč mi to nikdo neřekl? Ahoj Vojto, moc ráda tě sleduji už nějakou dobu. Proč mi to někdo neřekl? Posílám menší částku za zpříjemnění dalšího večera. Pokračuj v tom, co děláš. Jsi nejlepší. Děkuju ti, Niky, za 2 kilečka. Budu, děkuju. Děkuju. No nic, tyhle budu muset šetřit. Ale dobrý je, že mám aspoň tohle z toho, což je Mace, 18 damage, ok, to jde. Ty vole. Miller Mix, díky za objednávku trika, děkuju. Že to je bomba, ale jakoby víte, že když pastu píšete třeba půl hodiny v kuse, tak to jako prostě už reálně začíná být jako už jenom zasírka chatu, že jo? Už je to jako identická. 1v1, level 4, to je brutál. Nechci zahrát Dark Souls? Jsem rád, že se ptáš. To je level 4. Tady si ale necháš zbraň a je to level 4 a nevypadá, že by byl tak těžký. Jenže já mám jenom 60 HP, že jo? Není to náhodou účel pasty? Ne, naopak. Tak o půl hodiny ne, když se podíváš Forsenovi, tam tak bývají tak jako 5 minut. Ale tam jde o toto rychle zaspomovat a rychle se stáhnu. Ale co já o tom můžu vědět? Já zkusím tenhle ten fight a nechám si jeho epickou zbraň. Že by třeba mohl mít dobrý štít, podle mě. Jojo, 5 minut, clueless. No nebo jich tam je víc, ale když se mlátí navzájem. Ty píčo, já ho musím tady dát přes... Čer, musím ho dát přes sloupy. Forsen už je ale mrtvej, no to je taky pravda. Už jsi viděl Napoleona, a kdy asi? Ta sedlá. Ty píčo, ale ten má jako... No nemá shield, ale... Má zajímavý gír. Musím umlátit ruce. Hlava nemá smysl. Nemáš šanci. Mám. Včera. Včera byla premiéra, ale já jsem natáčel celý den. A dneska bych na něj zašel, ale... To by nebyl stream. Ty piču, já ho celýho svlíknul. Hot damn. Jsem viděl, že moje latest obsese sweep token mají novej nerf, takže peníze tečou ve jménu jich, also, to kdo na se řešila. Ne, nemám na to čas, bohužel. Já jsem na hranici reálně, jako já jsem na hranici nějakých svých sociálních, emočních, mentálních a fyzických jako sil. Takže já to potřebuji vyklírovat do prosince nebo do konce roku, abych potom leden mohl mít úplný klid. Což se nestane, ale jakoby, můžeš to namlouvat, že jo? Vždycky je důležitý se na něco těšit. Let's go! Tak ukáž tohle. Kolik ta mrtka koštuje? Už to nejde vzít. Jo, očkej.
Už. 2100. Bonus damage versus armor. Bonus verzi. Let's go. Let's fucking go. Si nechám 2 litry. Jestli zahrá Elden Ring Convergence mod. Já bych spíš jakoby radši stream, kde se mě lidi nebudou po 50 minutách gameplay ptát, jestli nedám něco jinačího. Ale zase na druhou stranu, musíš umět zase, jako to je takový spíš zbožný přání, ale jak jsem říkal před chvílí, musíš snít. Když nebudeš mít sny, tak pro co vlastně žít, že jo? Dnes to je skvělá, to je právě jako reálně skvělá zbraň, ale ty vole, bez toho štítu dostanu strašnou bídu. To smrdí Sapony chatem, vždyť je Sapony chat, spojí na poslední 20 práv na tebou. 69 HP po jednom restu. Počkej. 2 litry, ok, to je dobrý. Jo, já si vezmu peníze teďko. Vezmu si prachy, děkuji. Chci všechny kokotiny z téhle planety. Římská říše je nesmrtelná Clueless. Tohle vypadá jako... OK. Ty bude poslední meč? Nebude. 96 HP. My jsme mohli trénovat asi teďko. Pojďme udělat fakt heavy trénink. To dá jeden stamina skill. Proč to dává tak málo? What? Ok, tohle je sračka. Zkusíme tohle? Kochana, kocham cię, ja ciebie chcę więcej. O tobie marzę śnie, całować namiętnie. 2v2 zni dobře. Hele, mám na sásku, sadíme si. Přežij se 100% APčka, má píčovina. Vyhraj do 5 minut. Ok, sázím. Za dvouku máš 7k. Proč asi to, Tommy, ty klaune? Proč asi, ty klauné? Immortálík za 17, děkuju. Tak schválně, vyzkoušíme novou hračku. 5 minut, in and out. Proč se lidi vztekají ze spoileru Napoleona? Pač, to je film. Ty píčo, 26! Hej, jako jak to, že ho nemůžu trefit, že to tak dlouhý. Co? Já nechápu, jak jsem ho minul, po každý. Udělej s tím normální úder, nebo tě tady rozčtvrtím. Ta sedla. Rypíček, wiii! Oj, to bylo do friendlyho. Oj, kant. Ty pičo, zbraň v píči. Normálně zbraň v hajzlu. Kam jdeš? Do prdele jdeš, baby. Publikum 1.63. Já ji odpaluju až do publika. Yeah! Počkej, můžeš dát emoji? Jo. Já emojiuju! To je prakticky jako Fortnite. Jí to kolik jsem dostal? Synkačka! Paráda. Počkej, dal ti nabídku, kterou nemůžeš odmítnout. Získal si 1000 coinů.
Je to ještě litr od normální, od nějakého frajera a minus 25% na shopě teďko. What? Já vlastně ještě, jo, no jo, teď já vlastně mám lepší sázky výplatů. Tak to je super, to je prakticky Black Friday. Tak, dáme si větší kvalitu v shopu. Budeme potřeba pak lepší healování, že? Base heal je 35 a 45, to potřebujeme. Na sníženou cenu za heal taky budeme potřebovat, ale nejdřív nějaký gear. Kladivo je dobrý. Jsou sračky, rerollni mi. A, nebudeme rerollovat. Dá se zlepší kvalita streamera, někde to tady bude to tlačítko. Proč mi to dává 0,3 stamina? To jste jaký lepší Swords and Sandals? No tak to ne, ne. Já nemám durabilitu. Mám 66 z 246. Oh no! Ty vole, jak ono funguje to? Jo, ono se to opraví. Ale ty to musíš mít tady a bojovat s něčím jiným. Oh no! Chat, uděláme riskantní move. Přesuneme tohle sem. Koupíme si tohle. S tím půjdeme na fight. A tohle si necháme opravit, OK? A dáme si o 200 durability. Do it nebo no balls. Do it nebo budou balls v tvých ústech. A ty sázky jsou dobrý, protože za zloděje já mám 150% výplatu. Skončit s minus 50% zájmu publika. Je 300 damage. Jeden throw damage kill. To jsou všechno sázky úplně na píču, to neudělám. Ani jedno z toho nemám šanci dát. Co máme vybrat? Počkej, 10% investováno, necháš si zbraň, ok. Ha, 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 devs. Co dál? Devs. Ho? Ok, to se zní dobře. Clown Fiesta Club, Clown Fiesta Club. Konečně dobrý soundtrack, tak schválíme songy. Moderátoři, doufám, že jste mi dali zítra, do titlu, že zítra Lethal Company ve 4 lidech. Engagement publika na minus 50% máš už teď. Bachratý Bohouši, dík za 18, Sky Boušku, dík za roční. Se do titlu už nevejde, však tam není ani do čaléra dnes. Tam alkohol, Bajagr Kulich a no určitě ne tuhle zimu. Do budoucna, kdo ví. Co mi to tam hodil? Jo, há, to jsou ty zbraně. Tohle je nejhorší song na soustředění. Title stejně nikdo nečte, ty ho nečteš, protože jsi negramotný.
podvodníků. To má v sobě zabodnutý. Dědo, co tady děláš, Tomar? Co děláš v téhle aréně? Nenaráží... OK. Dobře. Je vůbec moje zbraň. Už máš čepici, to ti doma netopí. Actually, mám puštěnou klimatizaci. Halfway slice. Klimatizace nemůže topit. Může, ale to je tady zbytečný. Ty vole, 2001 koruna stejně z toho zápasu. To už je prakticky opičí alert. Pojďte se špatně pochopil, že se má teple obléknout. Vy jste chtěli, abych si slíknul triko, já to pochopil posun. Ty vole, nejlepší, když to necháš takhle pauznutý, tak ty peníze cinkaj a cinkaj a cinkaj a cinkaj. Celou dobu. To je super. Ta prdel poznáš předověk. Mohu ten dárek radši tobě koupit? Přítelkyně si ho nezaslouží, Koumak Smirk. Wow. Koumak Smirk? Co za emoji je Koumák Smirk. Hail to the king, baby. A, výborně, 165, durability opraveno. Ha? Nejnovější renovace bathhouse. Jo, ty máš pomoc. OK, takže dáme do toho střední množství úsilí. Plus 3 favor, plus 8 max stamina. Tři free roly, throwing skill je úplně na piču, takže mi dej radši re-roly. Tak, je opravená. Tak, moje nádhera je back. Kolik jsme level 4? No já si dám... Slave. Dám si... Šála, dám si... Sash. Sashimi. Sashimi na kaši. Tak, co je dobrýho? Fury. 28 armor, ale... Chceme lepší armor? Asi jo, že? Ať jsem hezky chlupatej. Ty vole, 65% ochrana na pravou ruku. Dokonce ji zvětšuje tu slávu. U tohle z toho runu je jaký winning condition. 20 000 slávy a 80% favor u všech Patreonů. A oni tě nesnášej. Ale nebojte se, boys. My to zvládneme. Nenechám, proč mi to dává tak málo staminy. Asi už mám velkou. Kolik mám HP? Jak jako, že nemáme plný HP? Koukej healovat, ne? Tak, kam jdem? Tohle vypadá zajímavě. Ty vole, 3000, ale je to jako hodně lidí. Mám to risknout. Ne, to je moc risky. Ticho, ty sračko! Nebudu poslouchat takovýhle přizdí sráče, chat. Vyloženě, riskuj a ziskuj, je moje moto. Ono se to točí. On se točí. Tu vedle mě je nějaký blondiák, jo, to je lví hlava. Kurva, to je Maximus Decibelus. Maximus Decibelus, Jandus. No nic, já zůstanu tady a budu se dívat, jak se mlátěj. Ty hlavně nesmíte jít doprostřed k tomu kolu, ono vás to jinak zabije, ne?
Hej, modrý je se mnou, já mu helpnu. Ty píčo, 22 damage první rána. O, 30 damage přímo do ksichtu. O! Zmrdě! Tleskni mu jí tam. Pomoc mi, modráku! To je kokot. Seriózně, proč mi nepomůžeš? Not enough stamina. Ne, tohle ne. Příjezd gladiátorů, ne. Jo! Ty piču. Krásně, přímo do palice kritikál. Ne! Nemáš štít, zmrde! Já jsem ten nejsilnější zmrt na téhle planetě. Kde je můj modrej? Kde je můj modrej? Kde je můj modrej? Jo, ještě žije, dobrý. Dozadu gaming. Pa, pa! Později, Felíšo! Ty vole, já jsem totální mlátička. Červený nejlepší gladiátor. O, kurva. BAM! Čaute, tu je Gogo! Zlom mu ruku. Vykosti ho. Čekám na staminu. Do píči. To je ono. To je ono. To je ono! Můj teammate bojoval celou dobu s hrnkem. On bojoval s hrnkem, ten retard. On celou dobu bojoval s vázou. Já mám jedinýho teammatea a on si vezme vázu. Ty vole, jak hrát s Melicharem. Okej, okay, kolik jsem měl? Oh! Cinkačka! Rank up, stamina regenerace. Jsi dobrou helmu? Minus fame, tohou. Jako tohou kinda. Jak se zvětšuje ta... Jo, tady je, že je podplácíš. Success 3 až 40%. Critical failure je 10% šance a ztratíš 100 až 1200 slávy. Chat, prosím vás, krtek a hovno není song. Chat, to je přeposlední song, bohužel, a když nebudu mít soundtrack ke gladiátorské hře, musíme se rozloučit, jít spát, nedá se nic dělat. Pravidla arény, tady můj manažér je v tomhle tom docela zásadový, nelítostný, řekl bych až. Co to vidím? Co to je tohle? To je nějaká kupele. Ukáž? Hail to the king, baby. Fuj! To je hovno. Chat! Tohle je jako media share na gladiátorskou videohru, jo, seriózně. Hail to the king, baby. Mně to teda tak nepřijde.
kde to máme? A, B, C, D, D, A, hovno! Tak, haha, počkej, tak, zkusíme to zapálit, tak, hoří, hovno je to, hurá, hurá, hovno, jdu si pro hovna, mám koupit, tady, no, já už tady mám prachy. Hele, tady se nás stalo, tady jsme 4 proti 1. To je cinkačka. To můžeme vsadit. Vyhraj do 3 minut. Ty vole, asi platí ti to 3 litry. Bet. Tady mám hovna. Tam jsou tež. A ještě si můžu vsadit, že přijde mi přežijou všichni 3. Bet. A jdem na to. Tohle bude nejjednodušší fight. Když nikdo neumře, a ještě si můžu nechat jeho štít nebo zbraň. Ale pochybuji, že oni je lepší zbraň jaká, ale kdo ví? Prohraj barák, ty vole, co když pojedu na hypotéku? Teďko o tom mluvil Kraus v rozhovoru. Hypotéka, konec svobody. Konečně férový zápas, more. Ok, on má krytou hlavu, ale zbytek bude mlátit jako víno. Nenechte se zabít, vy klauni! Ticho! Ticho! Yes! Kdo to tak ohulil, ten sound? No já si nemám smysl nic nechávat, on měl překvapivě sračkový zbraně. Co ti jebe, o můj bože, cinkačka. To je krása. To je krása, ještě si odpočinu, ha? Maza za tebou přišla, OK. Jo, ona ti nabízí, že postaví tvojí sochu, která bude mít velký penis. A stojí to 3000. Čet, mám dát 3000, mám investovat 3 litry do toho, abych měl krásnou antickou sochu. Myslím si, že mi to zvyšuje slávu nebo něco, ne? Ano, chci, abych byl erect. Plus 6000 slávy, let's go. Hail to the king, baby. Čet, mám chuť. Vykrást, respektive jít koupit nějaký porno magazín se svým nejlepším kámošem Perim. Kdo klepe? Mám chuť jít si vybrat do banky a dropnout nouzové tlačítko svým ptákem. Tak, co mají novýho v shopu? Samý píčoviny, free reroll. O, něco novýho? Čet, no tak pojedeme už na tu Ibicu! Už jsem ti na to přece odpověděl. To jste dobrý. Tak, nová věci máme, mám unlocknout i finální 100 v shopu. Nebo mám jít, ne, tady už mám odemknout všechny fighty, jo, pojďme odemknout i finální. A je to sračka, ale mám free reroll. Ty pičo, Urugaj helma. O můj bože, ta je tak krásná. Ty vole. Ale je za 10 táců. Čemu si ji podržet? To je katana.
To je mega výbovský. A mohu si k tomu vzít štít? Oh no! Pro gladiátora Kua. Hej, co to je za shield? A jdu zatím hrát takhle, určitě neumřu. Orks, spolu jsme strong! Trrrr! Hele, 1v1 level 7, to by mělo být, ne? To je sračka. Ty máš dva kamarády. To mě neza... Jak konkrétně? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zmrdů máš zabít solo. Otazník. Teď si můžeš zjít ještě dva kamarády, když máš entourage upgrade, a ten já ještě nemám. To by dává smysl spíš ta 1v1, to bude rychlejší, ne? Dáme 1v1. Ještě nějaký sázečky. Dva killy, vyhraj do 2 minut. Hele, dáme do 2 minut, dostaneme 4 táci a 50% navíc. To bych měl dát. I believe! Ale on bude mít štít a tak to rozbiju tímhle docela rychle. Jo, chat, kdo bude příští rok? Na rokáči. Určitě Avril dropne tenhle song, IRL. Já si kvůli tobě založila Twitch, abych ti mohla psát a neotravovala furt chlapa. Velmi moudré. Musíš nechat chlapy vařit. Jakože ne doslova, neumíme vařit, ale jako vařit jako svoje sračky. Let me provide for you. Chat, já jsem zastaralý 2023 koncept, ale podle mě by chlap měl prostě všechno platit. On by měl být lovec. Co tam tancuje s tím štítem? Co to je za žlutýho sráče? Ty vole, má Nilfgaardský armor. OK, musím ho rozbít. Ty píčo. On je plešatej a hlavně nemá helmu, aby to bylo vidět. To znamená, musím ho pak trefit palici. Teď to bylo skoro do hlavy, to mohlo být boží. Máš 2 minuty. To je Danielus Landus. Proč se furt kreju? Nice. A je to tady. Kurva. Kurva! Pojď. Daj zlut, píčo Lando! Zmrdě! Haha, spadlo ti to, máchale. Ty vole, jak tohle přežil. Píčo! Co měl dobrýho? Not bad. Málem si prohrál. Málem znamená podstatný rozdíl. Ukaž mi tu cinkačku, blázne. 7K, to je ono. Ceny v shopu byly navýšeny o 50%. Co se dá dělat, no. Ty vole, Fiala dal drahotu jak debil. Ach, jich ouvej. Fialo, inflace. Čer, upgrademe si, ať máme healování lepší za 5 táců. Ať je i levnější, kde nerad platím. Ty píčo, 93 AP, krásný. Durabilita je, helma je za chvíli na sračku, tohle je taky na sračku. Tyhle, tohle je docela blbý. A já nechci nakupovat, protože 50%, víš? Tak co budeme dělat? Co teď, pane? Ano, pane!
Tak. To ne. To ne. O, ještěže tak. Ještěže tak. Císař Nero uvalil na gladiátory koloseumnální balíček. Dej 4 nebo no balls? Čekně klidně si sami, ty vole, to rozdejte se 4 chlapama. Vyhraj do 4 minut. Ano, sázím. A další sázku už nemám. Děkuju, Nikčo, za objednávku. Mikiny, děkuju moc, děkuju. Co máš? Krásný, ano, ugandský štít, plus kopí. Drop nějaký bars na ten beat. Ne. Musíte na to jít na Twitch.tv, lomeno Sheen Victor. Ty vole, jsi mu to svezlo po zbraní rovnou. Ty kokot, vole, on si zahodil zbraň během prvních 5 sekund souboje. A já se zase nedokážu trefit! Kdo z nás je větší dement? Ty pičo. Jak to držíš, ty jsi takový clown. Můj gladiátor je super clown. Naštěstí tohle bude kill. Tohle bude kill. Teď to bude kill jak blázen. Ta sedla. Au. Proč to by tady leží kopí a mlátíš mě vázou? Jsi retardovaný. Ale nestěžuju si. Če, nestěžuju si, jo? Vyhráváme to meče. Aui. Co děláš? Co? Jsi vole, co kde zas bere ty zbraň? Uvezme další vázu. Uvezme další vázu, já to úplně vidím, jak vezme vázu. Papa! Jsme nejlepší! Nejlepší v celé vsi. Cínkačka, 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 ha ha. Jo jo jo, ro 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 ro. Hej, já se všima mám tak na píču. Staty. Ha? Oh! Já jestli ne... Já jestli někoho nezaplním 2000, tak mi to rozbije tu moji zbraň. Protože dostala critical hit. Chat, já o ní nemůžu přijít. Tady je jakoby nějaká zbraň, co se jmenuje Morg Malá za 7 táců, ale nemůžu riskovat, vole. Navíc nemám ty prachy. Hleda, že bych směnil slávu za prachy. Co bych mohl? Tak. Ty píčo, já dost... Ty píčo, vole, a čeká tady na mě jinačí zbraň. Bude na Smarty Black Friday, už je. Teď hned. Můžeš konvertovat, no. Já se budu potřeba opravit zase tuhle tu svoji pičovinu. Takže. Jeden rychlej repair. Heal nepotřebuju. Jaký je tohle run? To nevím. Ale ještě jsem nevyhrál dneska. Oh. Oh. Wow. Zrušil jsem se. Dva nový itemy. Co to je za Zulul masku? Aha, to je tadle. Varia of the people. The prodigy people. 40%. Je 40% markup.
Já si musím opravit i tu helmu. A tohle si musím opravit taky. Ty vole, já umřu. To je skoro jak Freezovo triko. Hahaha. Jo, on je tady i dash, já jsem úplně zapomněl na to, že tady je dash. No a výborně, plus 2,5. Lords of the Fallen už je dlouho od té doby, co jsme to hráli, a dohrávání rozehraných her po nějaký době je strašně neefektivní, bohužel. Mám revealnout všechno? Já revealnu všechno, mrdám to. Proč se tohle nerevealnulo, když tam bylo reveal všechno? Jedna ve jedna. Bez zbraní. Ale. Co mi zbývá? 4 killy? Ne. Žádná sázka. Jdeme a musíme přežít chat, ale bude to těsný, protože... Bude to těžký. But I believe... Ty, já jsem plešatý, jsem holý. Nemám zbraň. Takhle vstupuju na svou popravu. Mí bratři. Myslíš, když objednám tvoje triko, dostaneš z toho něco a já taky? No ty dostaneš triko a já dostanu peníze. It's a simple concept. Kde je štít? Třu štít. Co? On mi to stihl vzít? Ne. Do prdele, já totiž vyhazu. Už to mám. We will not die! Drž hubu, pane Phoenix. Jsem Maximus Decibelus. Opravdový přítel pravého císaře. Věrný služebník. Manžel zavražděné ženy, otec zavražděné dcery! A budu mít svou pomstu! V této aréně, nebo v té příští! My nebudeme zemřít, to je Modern Warfare 3. Tohle je dobrý. Ta prdel pozná středově. Co? Horečka! Okej, okay, jak mi to opravil? Oh, nice, dobrý. Na tohle se ani nesáhnul! Žádný trénink tenhle týden. O můj bože, tak to je. Jsem dostal horečku z vítězství, no. Tak já jsem tleskal Hans Zimmerovi v O2 aréně, když to zahrál. Pikrát. To zní jak nějaká výbovina.
Hele, kdo tam do prdele dál? Kdo tam do prdele dál, upír Dex? Třikrát si tleskal, nebo to Zimmer třikrát zahrál? Tleskal jsem na třech separátních koncertech, kde to zahrál vždycky jednou. A tleskal jsem... No? Pěta 50? A nevím, je Fame Multiplier. Če, jdeme. Tleskal jsi v letadle? Ani jednou, musíte mi věřit. Už to nejde odhalit. 1v1 level 8. To by neměl být problém, ne? Vyhraj do 2 minut, já vlastně nemůžu sázet, já mám furt tu horečku. GG, horečna, ne. Stará je tak nervní v tom, že kdykoliv můžeš umřít. Nikdy prostě nevíš, nemáš nic garantovaný. Já musím hrozně podplácet ty patrony, abych měl 80% u každýho. Ty vole, on má taky two-handed. Oj, oj, oj. Krásná do kolene. Čum na tu jeho zlatou zbraň, ten píčus, ty vole, má cash, očividně. Two-handed, co je tam novýho od posledně? Novej moveset, third person kamera, zbraně, itemy, nový originy. Zbíj ho do nohy. A co, kolik mi vzal na jeden úder? Jdi do prdele! Svině skurvená. Co on má? Ty vole. Ale není tak dobrý. Si ji vezmu, určitě mi ji nechaj. Já dostávám prostě větší mínusy, než dostávám plusy, jak to mám jako dohrát. Chat. Získal si 2000, protože se o mě šíří bludy. Stamina skill. Děkuju. Ale nohu mám opravenou. Ruku mám opravenou. Helmu mám opravenou. Jedné loci o půl loci. Jdi do prdele. Ten moment, jdi do prdele. A šeptá, bude vesejná. Chat. Shut the fuck up. Já jdu zjistit, jakou mám šanci na podplacení za 5 táců. Jakoby to je 100% šance. What? A nemá tak dobrý damage. 46 poškození. Ty jsi blázen, ne? Ty jsi blázen, ne? No tak tohle je VIP sračka. Takže kup armor. I don't think so, chat. Čum teda mojí novou zbraň. Já mám 24 000 slávy. Kup do zdíra u každého plus 1 za fight. Jo, tohle z toho, no to potřebuju, no. A potřebuju peníze, če jdeme žebrat. Použiju 10 000 svojí slávy, abych měl prachy. Dobrý, to mi dalo fakt hodně peněz. Fakt hodně peněz, bro, fakt skvělý, naprosto boží. Ty vole, tenhle konec. A mě křupne armor za chvíli. Co mám dělat?
Nic, jdeme na další fight. Galové jsou tady. Odhal mi všechno. Zkusíme tohle. Dva kily, ano. Dáme tohle. Perkelo, díky za stopáďu, děkuju moc, šéfe. Belundar, díky za 10 měsíců. Na závod s gaučem nějaká taktika ve Werkfestu? Nesmíš vypadnout z toho gauče, nesmíš vylítnout z toho gauče. Vojtás, díky za 27, Johnny, díky za stopáďu. Je čerstvá? Není čerstvá! Jak hodnotíš hru zatím? Já jsem ji hrál už před rokem a je skvělá, teďko ještě lepší. Za ty prachy si myslím, že to je banger, ten vývojář je fakt frajer. To vpravo bylo 3v1, něco takovýho. Václav T, děkuju za objednávku trička a hrnku, děkuju. Co to má ten gej? Au. Žma, ty vole, chopí, ty nesnažu. Co? To není GG, že? To je v pohodě. To je GG. Já nevím, jak mám counterovat reálně s touhle zbraní. Ten Pantheon je tak kurevsky overpowered! Do píči! Co dělá ten commoner? Jo, oni jsou zvýšený všechny ty, všechny vlastně easy peasies. Ty krávo. Commoner by mohlo ukázat, že budu mít, že to by ti mělo dát docela relativně jakoby jednodušší run, v tom, že to budeš řezat rychlejš ty fighty. Tak, co tady máme? Poslední song dnešního večera. Mám v Brně kámoše, tak si jdu zabalit. Zase tam pojedu, po čase vykalit. Popít a pokecat, jen tak posedět. Řekne mi slivovicu, tu si tohle je nejlepší song, actual banger song. Radši neglgej, jestli chceš ještě někdy o sobě vědět. Dáme reroll a zkusíme backstory, co jsme nedohráli. Nepiju, to se nevyplácí, to mi sem Soldier. Slováci, když mám 100 000 našetřeno, tak tím vyhraju. Doufám, že teď nebudete zděšení, ale slovenské otázky konečné řešení tam náhle u stolu zrodilo se ve mně. Já trvám na to. Maximální život, maximální stejná minus 20. What? Stanky a děli. To jméno je super. Julius Dikus, accept. Proměnit Bratislavu ve sklo, pak bych jen pískal. Co mi zůstalo z předchozí práce? Blízka. V pořádku. A bude to chtít trénovat hnedka. 120 HP je dobrý, no. Na první pohled to zní báječně, ale přemýšlím, jestli skutečně mě to tehdy dobrá myšlenka napadla. Plus 4 stamina. Zkoušeli z Japonci, k čemu to ale vedlo na konci. 1v1, nemůžu prohrát. Jo, to známe velice dobře, že, čet? Vy kůmeři. Že může mít účinky vedlejší, proměnit národ na nocí a domů. Míro, díky za objednávku tričanda, Korapty, díky za 2 tričanda. Metro, díky za 200 páďoč. Jen si to představ, Slovák a mutant k tomu. Ty vole, to je skvělý kombo. Hodit na Bratislavu a to. Stanky a děl. A frajer přišel z pochodní, jo. Tak
jsem bývalý voják, to znamená, že jsi prdeli, bro. Ty vole, proč se mi neregeneruje ta stamina, ty jsi takový línej zmrt. Nakopni ho. Ty mu rozkopl tu vázu. This fucking game, man. Fake mid, děkuju ti za příchod na stream. Ahoj. Ty vole, jo. Chat, já mám pocit, že... Pěti bábů jsem dostal, nice! Já budu to pendulum, co swinguje. Já to jo, máje rozswinguju ksichty mých oponentů. Ty vole, pěkná. Ale fame je tady nízký, stamina. Počkej, potřebujeme hlavně natrénovat tu staminu hodně, protože on začíná prostě s nižší staminou. Takže 5 a jdeme maximální trénink, což by nám minus 40 staminy na zápas. Do prdele, já jsem si nechal fame na revealy. A tady jdou bez zbraní, tak to je dobrý. Chat, teď mi došlo, že už jsem 4 dny nebyl na páse. To je konec. Zítra 10 kilometrů, zítra 10 kilometrů, jinak jsem homouš. Mu za co utratil těch 5K, co si mu poslal a proč to byly zrovna ty sušenky od Pokimane? Počkej, Melichar utratil těch 5K kvůli mojí prohrané sázce za Poki sušenky. Je to reálná informace, nebo si jenom děláte srandu, chat? Jako zní to jako Melichar. Ta pojď, plešoune. Ty vole, tady je 5 zbraní a on si vezme vázu. Asi dám svou důvěru v něj. A má vázu v piči, co uděláš teď? Tu piči, už si vzal meč! Takový rychlý bodnutí. Ha! Ho! Bohužel je vázaný na tu vázu. To je tak funny, že ti dám creepy úsměv do full screen kamery. Takhle moc si mě pobavil, bro. Hej, 2500. Ne, jenom 2300, ale dobré, máme na sobě slávy. Jsem slavný, jsem slavnější, jak kdybych udělal sex tape s Kim K, baby. Jsem slavnější, než kdybych řekl svůj názor na židy. Plus stovka na všechny nový charaktery. Max 5000 charakterů. Proč je tu max? Jo, a to je max na to. Ne na... Jo, už chápu. Ty krávo, proč je tady prostě armor za 11 stáců? Pina koláda. Když zabrali nám sudety, Němci měli další dobrý nápad. To měli Hebrejci, tělo samý modřiny, frčeli naleštěný holiny, a každej tě moh docela dobře flákat. Starý, mladý nebo bytový, všechny zmlátili do bezvědomí. Dnes dorazilo triko s pentagramem, je to... Tohle se zní super easy, pojďme si vsadit. Jsou všechno sračky. Děkuju, pane Rofflmajo, Metro, asi ne, Pajulin, děkuji ti, jsem rád, že jsi objednala, doufám, že se ti bude dobře nosit a nebude tě někde tady tlačit. Hrál si Sons of Roma, Rise, Son of Rome, hrál no, to je od Crytek'u. To byl launch titul na Xbox One v roce 2014. Reálně krásná grafika a relativně jako jednoduchý, ale zábavný gameplay. Tam byl jediný problém, že ta hra je super dlouhá za ty prachy, co za to chtěli.
ale reálně jí mám docela rád, hrál jsem jí snad dvakrát na streamu. Wow, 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 wow! To je ono, jdi do prdele! No, pěkná palice, lepší než moje. Jako graficky ten Rise je absolutně skvělý, no. Hlavně na PCčku to prostě tam za Crytek řádil, jak debil. Co takhle už zhebnout? Nakopni ho. This is... Sport! Jak disarmed? Ty zmrde. Ty, kolik máš životů tenhle týpek? Wow! Krásně! Do nohou. To bylo jak, ty vole. Pacha, ať to netrounu, vole. Ať to udělají radši oni za mě. Říkám za mě! Vydělejte si taky ten žolt, vy sráči. Ty vole, ty friendly jsou úplně k hovnu. Oni jsou úplně k hovnu. Čum, jak chodím. On mi zlomil nohu. To už jsem se vyhejpal. Co takhle už konečně chcípnou? Hej, oni ho Vy idioti! Hej, oni ho On ještě zabil jedno! My chcípneme. Ty pičo! No tak tohle byl extrémní klač. Co tady ten debil předvedl? Co on měl? Co on to měl za zbraň reálně? Maje tady šel zaříznout prase. A je, a je to tady. To je na počest zesnulého streamera Forsena. Sebastiana. Obecného. Já teďko nechci svoji sochu. Song do media share, kas na zlobrení. Vinči, děkuju. Polk mi. Objednávka ponožek, pinu, mikiny, trika i hrnku. Děkuju ti moc, ty máš prostě všechno. Opravdovej fanoušek, chat. Opravdovej fanoušek. Great Chaka. Chaka, Chaka. Ty vole, kladívko Tenderizer, to zní skvěle, kup to. Chcem se vyléčit. Počkej, když to máš koupený, jak se zůstávají na další postavu. Takže jsem vypálil hodně peněz, abych se vyléčil, ale co jsem měl jako dělat jinýho. Tak jo, tohle by mělo snad stačit. Ještě bych potřeboval štít, ale... Vidíš, řekl jsem... Můj nový vozek je rychlej jako vítr a silnej jako vej. Svět s ním chutná zas jak
propečenej steak, život má spát, připadám si, jako bych měl aspoň 1,60 m a všechno je tak, jak má bejt. To není vozej, mladej, tohle to je nějakej fake, to je vlastně smíš v autobusu. Jo, ten, kdo má kolo, tak musí jít z kola ven, tak s pánem bojem. Jsem ředitel tohohle autobusu, mám svý pravidla a svý know-how. Jsi ředitel tohohle autobusu, je to autobus, dostaní se. Vyhraj do jedné minuty, to určitě zvládnu. S kolem svým jsem nesmíš, máš to tady černý na bílým. Nechtěj, abych to zval na celý kolo, prostě si fišej s tím kolem. Ty vole, to je featuring, panečku. Tady se sešla elita, opravdu. Mám malý boty, ale práva mám úplně stejně velký jako ty. Tak na to taky myslet začni. Dělej, minuta, jedem. Dej mi pořádnou zbraň. OK, potřebuji štít. Můj friendly je zase úplně k hovnu. Třicet sekund, pane Marši. Lidé, kteří vás otravují. Uihihihi, plachťáci. Hele, vyplatilo se to, ta sázečka. Hodně se vyplatila ta sázečka. Já vyhraju prachy a zdraží si šupy o 50%. Nechci jet na tkách a nijak zvlášť netoužím v hádkách. Chci jen to, na co mám nárok, na to nevím. Že mám teďko tohle. Než žijou jenom v pohádkách, jedem to všichni spolu, tak nás teďte jen. S tím tě jsem s kolem a má autorita, důvěrná jsem z kolena. Jak to děláš jednou, každý to pak chce, pravidla jsou pravidla. Hail to the king, a to vyzná i každý vyhlád. Jestli chceš vín, vrač se ke sněhulce, jsem ředitel. No nic nebudeme kupovat, je to super tak drahý. Tak poslouchej ty zmrde, dneska zrovna jdu na Alestormy a ty hraješ takovej banger, jak si to jako představuješ. Tak sorry, tam no. Tam byl i Perturbator a ptal se po tobě. Drž humu. Level 6? OK, to je sračka. Jako tohle je easy cesta. Kolo je kolo a kolem zůstane. Z těch tvých argumentů tam tohle. Zůstává rozhodstá. Blbec je blbec a blbce nezůstane. Vyhraj do 5 minut. Když má harček myslím, tak měl bys jej znát. Ten tvůj voice model je tak cursed při vejškách. No, protože nemá absolutně žádný. On nemá totiž žádný data, který by byly, kde jsem při vejškách. Nebo kde jsem na vejšce. Ty pič. O kurva. O matusku. To jak mě vysprintil. Ty zmrdě! Jedličkovi jedli, husu, řekněte mi, kde to vzali koláčkovi, doma za hraniční rozhlas poslouchali všechno, co vím, co vám povím, rád vyhovím, jen si rečeří. Velice pěkně ti to zpívá. Hihi! Got him! Ty pičo, pánvička je actually overpowered. Pánvička je dobrá, co kdybychom dohráli celý jeden run jenom s pánvičkou a druhou zbraní, ale pánvička bude prostě ta moje nejdůležitější.
teď STBákům a nikdo vlastně neví. Dvakrát healování zadarmo. Je krásně, že je. Davaj. Že nikdo kolem netuší, že je jejich soused udavač. Matouškovi jsou kulaci, tu mají v emigraci, Šebestovi nadávají na bratrský božu okupaci. Všechno, co vím, to vám povím, rád vyhovím, jen si radši. Tak, 4,6. Co tady má dobrýho? To je to samý, co mám? To je úplně to samý. Plus 30% slávy. Kvůli tomu, že mám klaunovskou masku. Potřeba jinačí tu zbroj. No, nový item. Nárameníky bych mohl. Hail to the king, baby. Forsen pirát. Fight level 4, ní zábavně. Vyhraj do 3 minuty, podle mě nemám šanci stihnout, ale... Dvojtečka uzavírací jebat! Sázet se prostě musí! Bakře, děkuji ti moc za kiliáše. Někde prostě dropnul svoje OnlyFans do chatu. Yo, what the fuck, moji chlapci. Tohle mám minus 15 pro slulosti. Ale ta moje maska. Tadle helma. Teď přichází nejlepší gladiátor, o kterém jste kdy slyšeli. Rozbiješ mu už ten štít, nebo jak? No proto. Ty vole, jakou jebu. Ta pánvička je totální kokotina. Huh? Ostrý kámen, to není úplně moje zbraň. Kam to spadlo? Tady mám to. Hej, seriózně, kdo mi to vyhazuje furt z rukou? Konečně, vrať mi moji paličku a maso, ty sráči. Ten je bez shieldu, ten už dostane jenom finisher.
to mrzám. Neházejte po mně ovoce, já se snažím. Jak zbije tu pánvičku a zní to jak prostě metrovej štít. Třeba nějaký armor. Impressive. Třeba bych tohle v rameno, kde nemám pánvičku. Tohle strašně snižuje to. Tak. Jak se na tom se staminou? 140, dobrý. Děkuji. Pojďme si ještě vyboostit tu staminu, veš. Co chci jako pak další investici? Ten Seal of Approval se bude hodit? Many versus many. Dej 100 damage teammateům. Vyhraj z 5 Survivor. Tak to nedopadne ani jedno. Čiže tady jestli, reálně jestli jako poseru nějaký. Tenhle ten run. To už na tuhle obtížnost to zesrat by znamenalo, že reálně bych prostě měl pravděpodobně přestat streamovat. Jako ty vole, měl by to, neříkám, že musíš být pro gamer na to, aby si streamoval, ale měl by si nějaký základní dovednosti. Bývají goldy v sudech a vázách, já jsem na to úplně zapomněl, tady bývají ty věci. Peníze! Co mají za... Co to je za sekačku? Ukáž zubatá mačeta. Ukáž mi ji. Shield fan, to je moje. Já to je v tom zaseklý. Bum, rovnou do koulí. A druhá. To je Chain Sword z Warhammeru. Jo. Tady jsou nějací Supermarines. Au! A! Už je poslední. Ty vole, jak se mu odkrylá hlava, to bych nechtěl. Ahoj Vojtas, právě jsem dokončil 3 seminární práce, takže se už jen usadím u tvého streamu a pochyluji. Hezký večer, to bude. To je dobré. Jak se kurva může publikum nudit, když mlátím do svých. Pane Gor, děkuju za 50, děkuju ti. No, slávy tady moc nepoberu, ale hele, šel jsem sem kvůli cashi. I did it all. For money.
Tohle hra je v lázní, když se teďko půjdu užít tržišku relaxu. Počkat, co to bylo? Agresivně sází proti tobě. Všechny tvoje zápasy budou minus 50%. To ne. To je svině. To mi vyloženě dělá teďko manažera. Či si až píču s tím, co tady můžeš mít. Skvělý, za chvíli se mi rozpadnou topánky. No a to mi nevadí. Píč, já už nám vůbec žádnej boost staminy. Ne, ne, pánovičku si nechám. Nic, jsou tady samý píčoviny, jdu 1v1 proti frajerovi, co je level 9. Jsou oba dva super easy zápasy. Ještě si, že tady vždycky hodí nějaký máč, který nejde prohrát. Caius Bonus, to je náš kamarád, Caius Bonus. Hodil nám dvě killča. Likusi, děkuji ti za 25. Kamaráde Kai Bone. Forsenův chat se stal self-aware. Zabili Forsena, nikdo už není v bezpečí. Forsenův chat už prostě byl tak oprest, že vylezl ven. Četový místnosti do reálného světa a začal dělat bordel. Já mám radši Kaju Dona. Kaji Done! Můj kamaráde! Už mě se zlomil v pase, po mně hážu. Je snad něco funny na jménu Pigus Dikus. Wow, ty vole, to jakou sílu mám v té pravačce s tím kladivem. Blade Master, děkuju za objednávku triča. Nedávno jsem zjistil, že než iminence byly iminence, tak vlastně byly BMTH. To mi nenapadlo. OK, tady budeme plus 8 max stamina, plus 3% favor, yeah. Stamina skill. Kdo mi poslal My Chemical Romance? Kdo z vás to byl? Kdo je zpět ve svojí 2007 Black Parade emo éře? Všichni, ha. Žere strašně stalený. Já jdu prodat ty boty, ty už jsou hrozný. Vůbec nejsou dobrý věci. Dáme si tohle, získáme goodies. Ne,
A třeba si můžeš objednat nějakou věc a on ti to doveze. Potřebujeme vydělat prachy. Dáme si tady proti tamhle tomu frajerovi 3 litry, to je dobrý. To je zase reality check. The muzika. Erco mají jíkat 37, čus. Pochopil, všetci jste kokoti, to je váš profil. Ženy jsou kokoti, muži jsou kokoti. Zbraň, zbraň, pořádnou. To je ostrý kámen. To už je lepší. Štít, štít. Noop. Here we go. Jak je podřeže, jako sviňata na porážku.
Krávo, to nikdy neměl násobič větší jak dva, co to je? Jestli by oni šli pek na Pornhubu, ha? Spite Club mi chce dát, to musí zůstat v rodině. Matrix je kus za dvě kilča. Pane Kuš, díky za stovečku. Tak, co je tady dobrýho? Tohle jako unese v jednom roku v jedné ruce. Chtěl by to botu, abych tu nebyl boss. To bych pak byl hlavní postava, to bych pak byl boss. To jestli vypadá dobře. Mám tam hezký háček. Jedna ve jedna. Ty piču. Jsou dobrý prachy. Vyhraj do minuty. Já zase nemám... Oh, to je tenhle song. Je mi jedno, že je to má sestřenice, taky potřebuje trochu rodinné lásky. Oh, už mi to došlo. Pojďte, je brouký, nemá ani nasázky. Vy jste broukýs! Jen počkejte, až příští rok dropnu trika za 950 korun, čet. To ještě se bojím o tom, kdo je tady brouký. To je ono, zatleskej mu. Zemoutuj ho. Okay, ruce nemá krytý, nohy taky ne. Nechtěl bych krvácet takhle moc z ruky. Asi o ní přijdeš, doktore, to už se musí uříznout. Stejně nenosím trika. Aha. Či píču, já ho svlíknul jedním úderem a zabil tím stejným. Sleduj můj tanec. La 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 Uganda opět vyhrála, we strong. Hezká sláva. Dnes pozitivní vibe stream, jsem preju super duper patek a grof. Dneska je pátek. A ruin v Olmiku. Když tak napište do vispu LULV. Já už jsem se lékl, dobrý, v pohodě. Zítra je pátek, vy idioti, zítra ty vole máme dovolenou grupu. Chat, kroutím svou hlavou. Do prdele, já za chvíli přijdu o svoji pánvičku. Za pár hodin budu v ponorce na koktejlech, nechtěl bych zítra pracovat nebo jít do školy. Lidi, co pracují. Počkej moment, ty mi tady doslova platíš živnost. Už si viděl tohle, Mad Monk Side Effects Ever. Tak tohle z toho je super easy. Za 7 táců pit fine. Pojďme dám. Vyhraj do 3 minut, to stihnu. Streamování není práce. Streamování není práce.
streamování není práce. Do píči, já nemám žádný zbraně. Musím to pozbírat rychle. OK, let's go. Je nějaká one-handed zbraň. Čau, klauni. Dobré, jde mi něco, s čím se opravdu dá zabít člověk. Gangbang. Wow, co si teď jako myslíš, že děláš? Podběhly nohy, to je tak, když tělo uvažuje rychlejiš, než stíhají chodidla. Tenhle soused letěl 3 patra. Ty pičo, to je cinkačka. Blázínku! Shopy stojí o 20% víc. Co musím udělat, abych vyhrál s touhle postavou? Potřebuji mít našetřeno 100 tisíc. A pak mám další 3, který jsem nedal. Třeba zoufalej politik, to zní skvěle. Čili jak mám jako našetřit 100 tisíc. Top Dono balíček. Pravda. Top Dono package, baby. To je za 2 streamy. Jste blázni. Ty pičo, tohle je zbraň bohu. To bylo za ránu bičem. Jedna ve jedna, o 7 táců. I'll take it. Vyhraj do 3 minut, to bude super easy. Ty vole, vyhýloval jsem se. Ty zoufalýho politika pojmenuje Fiala, jak daleko se dostaneš? No tak to ne, chat. Jsi měl full? Hlavně mám pánev, takže kdybych nebyl vyhýlovaný, všechno vykryju tou pánví. Ty pičo, to je dlouhá věc. Au! Co si jako myslíš, že děláš? Jebanče! Ta sedla. Ty pičo. Pane Zvartenberka, jakou máš vědomost? Whee! Já tu, že mě připraví do hrobu za své nepřítomnosti. To je tak dlouhé, to mě udusí. To je ono, 10 táců, dělej. 10K! Tak nic, no. Ty pičo, ten násobič. Nepotřebuji už víc slávy. Potřebuji opravit věci. A ještě ne. Tak potřebuji něco pořádného.
Koupíme si tohle. Ano, to je super. Můžeš si koupit dva sety, jak vypadá mění, to pak během oprav, no. Je, Tony Salieri, vítám vás. Co já teďko mám za zbraň? One-handed sword. Já to ochladím. Jedna V několik, tak to ani píču. Jedna V jedna za 7K. Dobře. Je, Tony Salieri, vítám vás. Nikosi, děkuju moc za objednávku. Jednoho sabíčka. Pro kořínka. Filip, děkuju za novýho, děkuju ti. Metrophonics.cz 3 kilča. Tak jo, če, tohle je poslední song ode mě. Enjoy. Ale musí to být lepší než tohle. Sakra, mě se to omylem přeskočilo chat. Co tam laguješ vzadu, sráči? O, kurva. Má zlatý jár, ježiš, má za stůhle zbraň. To mě minule tak srala. Já musím mu říznout nohu, nebo ne? Ty piču, direkt. Ah, ta sedla. Já potřebuji useknout hlavu. Musí ten štít neposloužil, blbečku. Klaune? Jsem si myslel. O oh, jo, to je ono. O oh, yeah, that's the shit. Oh, nice. Co má zajímavý za meč? Reinforced Daka. Daka baka. Rychlejší. Větší durabilita. Pojďme to tam dá. Pouta je odbojná, násilí láká, že nemá AK. Stejně si poradila Pragovka nějaká. Ojojo, ještě jde skoro v hajzlu. Má nějaký náhradní na chvíli. Kolem se rozlihá motoruře. Kupředu letí střeba krev. Kupředu letí střeba krev, přijměte čuráci. Holky a mašiny, kámo, jdeš do hlíny. Už je hod taková, Olga hebná roba. Takhle vidím nějaký prachy, to tady směním. Soucitu, mladé i staré báby, trest za bestialitu, amsta za plíku trávy, tohle je trest, váš osud s pečetím, tohle je trest, trest smrti přejetím. Kolem se rozlihá motoruře, kupředu letí střeba krev, kupředu letí střeba krev, přijměte čuráci, holky a mašiny, kámoj.
5 táců je na V1. Co je tady za podmínku? 10 goldů. 10% goldů. Vyhrají do 2 minut. Betáno! Teda rozhodně ne. To od Dannyho, jo, ale... Kdo ví, třeba umí taky brzo support creator na svou oblíbenou stránku. Král Artuš soundtrack, ale ten 2017 Král Artuš. Underrated snímek. Je to ale level 14. Jakože bych si měl začít kousat nechtíčky. Jakože bych z toho měl být začít být píči. Nemyslím si, bratře. Podívej se na moji novou sekačku. Podívej se na ten krásný štít, tu helmu, tu sekačku, hák na rameni, kam se zasekne protivníková zbraň, vyrvu mu ji a umře. To bude rychlej a metodický proces, bratře. Vypadá takhle. Co ti jebe? To je tak rychlý tenhle meč. Dej mi trošku staminy. Prosím! Kdo říkal level 14? Kdo říkal level 14? O, jsme tam. Konečně 10 000 chechtáků, zlaťáků, vůňavých penízek! Ty vole! Začíná mě bolet záda z toho, jaký pytle keše tady tahám, moji hoši. Já, jasně, že mě fialová šlapka zase pomlouvá. Fiala nejhorší. Tak, zpátky na pánvičku, a.k.a. nejlepší štít. Impressive. Very nice. To se zní jak soundtrack z Killers of the Flower Moon traileru. Jako chtěl by to nějaký boty, ale tak... Co jako? A co jako? To je něco z filmu Guy Ritchieho? No, z Artura, no. 13 táců, to je dobrý. A pěkná zbroj, že by. Jaj, příliš drahá. Ty píčo, tak ta je hot. Tu si loknu. To je jenom za 5700 a je godly. Joha, ono to je jenom. To je jenom takováhle píčovina. Příští tady má být first look na Furiosa film. A kdo jí teda hraje? Hraje ta Anya Taylor-Joy? Plus 50% fame je hezký, ale když tě trefej do hlavy, tak... Tak to je GG, alka, ne? Tak se nenech trefit. To řeší hodně věcí. Věděl jsi, že je V? Řízkotu 7 nebude Jenna Ortega, nebude tam ani jedna z těch dvou hlavních holek. Takže... Oni prostě po úspěšném restartu, ty vole, 25 let starý hororový série, se rozhodnou to prostě potopit. I když ty vole, ten řízkot, co vyšel ten rok, vydělal víc, než doslova The Marvels. Že jako fakt super. Oni vždycky jako vytáhnou ty starý horory a udělají třeba Halloween, že trilogie nová, udělají skvělej 2018 a pak to totálně zeserou.
vezmou vřízkot, udělají docela v pohodě pětku a pak udělají opravdu dobrou šestku relativně na ten žánr. A totálně to zeserou sedmičky, kde ty vole politiku nechají do toho, aby si to kompletně rozesrali a odehnali si i ty vole prostě Wednesday. Ty vole, on je mlčr vlastně tenhle víkend. Oh no, to jsem mohl být. Však Marvel se už dalo přes 100 milionů box office, to je docela cínkačka. Je no, kdyby to bylo Five Nights at Freddy's, to stálo 10 milionů, no. To je stejný jako Indiana Jones poslední. Ono, když to stojí ten film 300 milionů. A stěna se jim vrací půlka, tak jako... Dal jsem si sázečku. Atticus, díky za 46, děkuju ti. Tady bych měl našetřit těch 100 táců, tohle to podle mě je vyhratelný run. The Marvel stálo 200 mega. 200 mega plus reklama, no. A samozřejmě z kina se nevrací 100%. Ani omylem. Wow. Nevidím. Ten rok goty podle tebe. Dělal jsem celý hlasování, Wartamer má video. Dělal jsem celý Game Awards hlasování, takže tam se můžeš podívat. A vyšlo strašně moc menších a indie her, který byly boží ten rok. Tyve, jak daleko lítají ty magoři. Kde na mezerníku jsou skoky. Jako teď dostávám tyhle skoro 10k na zápas, to je super. Tohle jsem si lokoval, že? Jo. Podívejte se, jak skvěle teď vypadám. Kurva, já vypadám dobře. Vypadám jak kombinace gladiátora a nácka z Wolfenstein z New Order. Si ještě i nohu, ať jsem krytý, hýlož. To už dává úplně na piču skill, protože už jsem totálně vyskillený, přeskillený, přefarmený, boží. Druhou nohu by nejdřív tady musela být. Tak, kde získám pořádný prachy? Jenom, jdi do prdele. Grand Villa má velký meč, to znamená, že je v píči. Byla tam druhá, jo to jo, ale to byla šedá nebo zelená, to je sračková kvalita, na to se neplatí. Pilarkus, díky za 62, tier 2, baby. Atticus, díky za 46. Tady skáče ty vole s tím mečem. Tady nepenetruju armor, vole. Co to bylo?
Vraž ho přímo do té sukně. Někdo se nám tady slíká. Jsi si jistý, že to je vhodný. Okej, okay, beru zpátky. Jednou se svlíkne a pak se prostě rozpůlí. Jo. Fanoušek ti dal Infantry helmu. Ne, děkuji, jsem si teďko zrovna koupil novou. Díky, ale fans na mě myslej. Tyva, takhle budu mít jinou barvu na každý noze, se mi vůbec nelíbí. Navíc oni vůbec nemlátěj do nohou. Třeba lepší meč, jak na to koukám. One hand in weapons, order. Jsem tady dal, já jsem dal impressive. Tabem lokneš je nemáka, je to pak větší cinkačka. Oni přidali locking. Kéž by se ženy slíkly, když je udeřím. To nebudu komentovat. Tak, dobrý, všechny upgrady jsou moje. Ty už jenom nechcípnout, dostat se na status Living Legend. Vydělat ty prachy. 5 táců. 10 táců. A můžu mít 2 kamarády, když mám upgrade. No tak kurva, vyhrajde 4 minut. Če, tohle to bude podle mě dobrý rán. Teďka já potřebuji vydělat 100 táců a budu mít hotovýho, to je z toho bývalýho vojáka. Pak zbývají asi 2 nebo 3 začátky a teoreticky mám dohranou hru v tom, že v každý Origin jsem dohrál. Neříkám, že to budu dělat. Ale tohle dvojitý V, aspoň jedno dneska, mi tady zůstane. Tyjo, ta zbroj je tak sexy. Tak jo, odlákejte pozornost na tadyhle ten super legitimní 1v1 závad. Ty vole, mě jo, skoro líto. Wow, ohlušující reakce Dabu, ano, ano! Ty krávo. Ty znáš, no Němci pijut pivo tolko v oktobre, na Oktoberfeste. No da, i čo, ja piju pivo. Týpek šel 1v3, aby vydělal dost peněz. Backfirenulo to, no. Stejný, co mám. Takže 100 táců. Jo. $38,000 za vin, to hraju proti 8, ne? Takhle se cítil Carlos Benda v Clash of Stars. Je to možný? $38,000 by se rozhodně hodilo k tomu mýmu vysněnému důchodu. Chat! Když jsme, hele, tady ta postava končí tak, že jde do důchodu a má 100 tisíc a pak můžete odejít z té arény a on už jde do prdele. Máte vy imaginární částku, se kterou byste byli ochotní ve vašem věku jít do důchodu? Měsíční nebo celkovou? Je to víc než 100 tisíc? 10 mega, co ti jebe, frajer fakt se do důchodu. Cokoliv, co máš na účtě ty, tak jsem zvědavý, jestli by ti to stačilo.
50 a jdu do prdele. No, tenhle frajer šel do hajzlu. Joj, dáme si tady slávu, ať mám svýho vlastního healera. Ty vole, my health, my fiči. Jste opravím jenom srandy. Beze zbraní, easy. Já jsem se tam dal jinačí zbraní. Kvůli opravě. A víc tady není stejně žádná. Tady si budeme chvíli jebat. Vzhledem k tomu, že máme pusie zbraně, oba. Už to vypadá jak lacné AC Odyssey. Miluju Slováky.
No, co k tomu mám říct, no? Tohle bylo takový trošku zadarmo. Jaj, minus 50% výplaty. Ty pičo, tahle znělka, bro. Bůh krve ještě můžeš být, jo. Sik. To platí tak málo. Jak se to jmenovalo? Tato hra? Myslíš Swords and Sandals, což opakujou v tom songu asi 50krát, jako jediný song spolu s jako jediný text spolu s Gladiator. Ale už seriózně, co to je a proč to vypadá jak lacné Odyssey? SK, stále v tom. Vyprcanče. Slováci, spolu jsme strong. Whee! Ty vole, mimo arénu, dobře já. Za chvíli se vykoupím. Za chvíli se vykoupím jako Maximus Decibelus. Už se to blíží. Mám furt málo peněz. Se nevěřili. Jak těžký je vydělat 100 000. Hovado je zašildovaný od hlavy až k patě. Whee!
Bůh krve. To je ještě jeden level. Prime Aspired. Twitch brat, co ti jebe, jaká helma. Za 40 táců to nebudu moc ukončit. Já nemůžu finishnout. Nechci godly gear, já potřebuji finish. $69,000 přesně. Pojď mi pomoct, ať to máme rychle. Jsem tady už jenom kvůli cinkačce. Pěkná práce, kolego. Zvládnul bych to ale i sám. Ty vole, to jsou nádhery. Ale ne, musím šetřit. $84,000, už tam skoro jsme. Jedna v jedna, ale můžu mít dva homies skrze perk. Vyhraji do dvou minut, tohle by mohlo cinknout. Že nemůžu umřít na friendly fire, že by mě tady vlastní dementi potopili. Už má jaký godly equip. Vemu tu ruku, ve který to drží. Woo! Přesně tam. Kolik mám? Oh! 96,000! Směním 24,000 slávy. 103 táců! Victory! Důchod! Retire! Retire! Retired! Je to tam, boys. Je to tam. Je to tam. Julius Dickus šel úspěšně do důchodu s našetřenýma 100 litrama. Co máme teďko? Scholastic Reform. OK, 0 až 10 ve všech skillech. OK, to je nice. Ty vole, takže ještě jsem nedal ran za zoufalého politika.
Takže máš personal guard. Jo, takže máš netka ty dva sebou. Influential. Získáváš týdenní slávu podle Patronů. Je mnohem těžší vyhrát publikum, protože jsi politik. Máš no combat skill. A training a gear jsou expensive a máš 4000. A potřebuješ 90% favor se třema ze čtyř Patronů. Wow. Wow. Cringulus, já se jmenuji Cringulus. On je politik a rolne mu to jméno Cringulus. OK, boys, takže jakoby teď je otázka. Máme po půlnoci. Chceme ještě začínat, tady z hlavní média Šeroš, chceme ještě začínat tento politický rána zkusit dát 90% tady u mého homeboye, který tady přijde bez jakýchkoliv combat skills, smradlavý politik, přišel z voutu rovnou do arény. Fialo, ty blázne, tak se ukaž, ne? Počkej, já musím přejmenovat. Tak, teď jsem s tím happy. Je čas zkusit dát run za mistra Paneuse Fialuse Cringuluse. On jde fakt jako s vázou do arény, ten retard. Tohle to má velký, cože? To má takový damage. Jenže on se to rozbije po jednom úderu, že jo? To mi zbylo. Z toho minulýho ranu. Padesát HP! Jak ho mám vylevlit? Ježišimaria, to je kokot. Já ani nemám, já nemám na to, abych cokoliv revealnul. Dáme many versus many. Já nemám vůbec tušení, co se stane. A dobrý, mám kamaráda. Mám další dva, dobrý. Tak to znamenalo, že tohle zrovna mělo ten doprovod, který mám odemknutý za ní automaticky. Jsme zachráněni, chat, jsme zachráněni. Čau, to jsem já, váš kamarád politik, Fiala. Tu máš zmrde. Davaj. Au! Ne, nemlaďte mě. Já nehlasoval pro ten zákon o tom, že nemůžete mít pohlavní styk s vaším sourozencem. Já jsem byl pro. Nechte mě bejt, kuci. Já jsem říkal, že proč mám kurva klacek v hlavě? Já jsem naopak říkal, že náš stát prosperuje proto, protože je tady neregulovaný gay sex, do kterého taháme i zvířata. No ale teda koukám, že opravdu jako získat si to publikum je kurva těžký. Jdeme trénovat. Někdy lepším životy. Čtyři a půl staminy. Dobré, a kde je nějaká zbraň? Já nemám žádnou zbraň! To je v píči tohle.
Without weapons. OK, to zní dobře. Málem jsem to tam dal. Všichni jdou bez zbraně, dobrý, tak tohle. Já jsem neumřel, už dokončil ten run. Ten předchozí run jsem vyhrál, protože jsem neuvěřitelně dobrý, chytrej, obratnej. Good job, Dan, good job! Čeho, podle mě by každý jeden účastník tady toho chatu a tohoto streamu měl napsat smiley face. Mimo samozřejmě to, že by měl mít povinný osoba, který je skrze Prime jenom za 79 korun měsíčně. A co je dneska 79 korun? Samozřejmě, jakoby by taky měl mít už sehnaný všechny dárky na Vánoce pro ostatní. Ať už nemusí do konce roku finančně stresovat. Víte? Všechno se mnou souhlasí. On mi ukradl ten štít, ten sráč! Počkej, my jsme modrý, takže bijeme bílý. Ty vole, jsi fakt marnej. Ty jsi tak marnej politik. Přesto už má naštěstí prdeli nohu. Food up asshole. No vidíš to. Ty životy jsou ale teda dobrá sračka. Proč je naštvaný? Já zabil svýho. Sám líbilo. Jsem rozpůlil frajera, proč mají minus 100? Já jsem vyloženě rozpůlil frajera, oni mi dali minus 100 rating. Co jim děče? Jsi Fiala, se nediv? Jako jo, no. To je pravda, jsem nezmínil. Nezvážil, respektive. To musel být tvůj, ten jeden byl můj. Proto jsem nasraný. Politici zabíjejí spolubojovníky. Vyloženě jsem rozpůlil dva frajery, tři možná. A dostanu hate? Dostanu hate? Nulakrát. GG, slávané. A ještě, o můj bože, a ještě mám horečku. Můžeš mít puku, one-handed sword. No davaj. Bože, červený do píči. Okay. Ty vole, zase žádný štít, já už to jebu ten ran. Jdeme si směnit prachy za slávu. How you doing, huh? Já nemohu! Excellent. OK, jak mě snad zachrání aspoň ten David Bowie, co teď bude hrát. Big smile. Smile for daddy. Is that like the grossest thing that people say? I'll come to your daddy, baby. What is with this daddy shit? Hovno, já můžu mít katanu. I've been watching too much television. Forget it. To 50 HP je sračka jak svině. Dex build, let's go. So what's gonna happen? You're still okay for time, right? Well, this was my idea. So we're gonna do another couple of songs, right? Then we take a very, very short break, and then we come back and do the low album for you, if you want. To je píčovina, píčovina, píčovina. Tohle si určitě zvládnu, ale nemůžu zase sázet. Čet, já fakt nechápu, jak do prdele vyhraju tenhle politikram. To je prostě jako za Fialu vyhrát. Pane Venom, dík za 8, děkuju. Já mám zase kamarády. Wow, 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 co je tohle? Ha? Proč mám... Kde je moje...
Kam mi to? Neazvíte po mně, já. OK, díky, kluci. Ty v píči, ty vole. Tenhle politik run je nejhorší run zatím, chat. A dobrý, dnes nevzali mi úplně všechnu slávu. A protože v HPčka rozhodně. Je na plotě, to je super, vole. Proč to stojí tolik? Třeba tohle, co nejdřív. Čili zase je zatím nejhorší run. Cítíte to stejně? Inflace už dorazila i do her. To byl můj safe space. David P, děkuju za objednávku pentagramového hrnku. Já nechápu, jak je možný, že nejsou vyprodaný. Mě z Rydlíku říkali, že se vyprodají rychle, nebo minimálně, že to tak vypadá. Třeba mě trolili. Nebo chtěli vyvolat paniku. Čau, je nás pět. A jdeme zaklepat na tvoje vrátka. To je dlouhá sekačka, s tím si to prodám Friendly Fire. Nebej politika, jsem pouze messenger. Alright, messenger boy. Deliver my message! To byl home run, že jo? Inflace v HPčkách, drahá stamina z Německa, zbraně poslal na Ukrajinu. Tento run zrujnován jak česká ekonomika. Jediný stát v Evropské unii, který má negativní růst HDPčka. GG. Fialované. Jsme zase nejlepší. Best in COVID, tady jsme nejlepší v růstu HDP. Negativní růst v HDP, doslova 6 kvartálů v řadě a nový byty za 15 mega, GG. Čiže nejdou byty taky koupit na Slovensku jako cigára, teda v Polsku jako cigára. S tomhle vypadám jako totální kokot. Bye. No ale nasaď si to. Negativní HDP v roce 2023 plus první rok Vojtasovy firmy je taky 2023. Náhoda, nemyslím si. Já si myslím, teda jako ještě konec, ještě jako listopad, prosinec samozřejmě, ale já si myslím, že 2023 bude úplně první rok za celou moji kariéru od 18 let, kdy jsem odešel ze školy, kdy budu mít o něco menší obrat než ten předchozí rok. Což je furt neuvěřitelný balík za to, co dělám. Neuvěřitelný. A taky minulý rok byl prostě úplně šílený obrat. Jakože já absolutně nechápu, kde se to vzalo. Stejně jako nechápu, kde se to vzalo 2021. Chápu, kde se to vzalo 2020. Tam ten covid byl brutální a jako hej. Ale reálně tadyhle ten rok je fakt jako rok, kdy si myslím, že opravdu už jako
tam nemáš ten easy peasy, jako easy peasy růst. No zase bude tvoje firma vůbec zaměřovat. Už se zaměřuje, už existuje rok. V našich kapsách se to vzalo. Konec kariéry, no, měl skončit na vrcholu 27. Můžeme být rádi, že to přežil, přesně. Zhubnul váhu rovná se zhubnul příjem. Jo, to je pravda, ale jakoby to tak funguje, no. Když jsi tlustší, jak jsi víc relatable. I po Bráškovici. Hele, Bráškovice, i když byla dražší a bylo jich víc, tak furt tvoří ani ne jako 10% nějakého ročního obratu, že? It's a song that my papa used to sing, actually. You might like this one. No jo, to je ten TikTok song. No výhoda je, že tím, že tohle je první rok na firmě, tak ten ve skutečnosti ten obrat, který opravdu budu moct využít a který nebude nastát, bude pravděpodobně stejný nebo i větší.
Ta ta ra ta ta ra ta ta. Marijuana. To je strašně moc lidí. To battle. To me a happy day. To je poslední song, který je tady v Media Shareu. Dojede tento song, ukončíme fialovou kariéru. Doslova během měsíce nabere všechnu váhu zpátky, se přestěhuješ do Prahy. To bych zvládnu v pohodě, tady jsem to zvládnul i v Ústí, kdekoliv, kde je dovážka jídla, to zvládneš. Praha na tohle to nemůže mít vliv už reálně. Chvíli jsou zase homeboyové se mnou. Chujebu, ten tam oni ještě rozmrdá vás. Proto jsou ty lákadla mnohem víc na očích. Prosím tě, jak konkrétně, můžeš mi vysvětlit, jak konkrétně člověku, který je 7 dní v týdnu doma, jsou lákadla víc na očích v týdle Volt apce v Liberci, anebo v týdle Volt apce v Praze? Teď to nechápu. Ty tady klaunuješ do prdele, nauč se šermovat, mrdé. Whee! Jo! Začíná být populární politik. Ty vole, už mám i násobič, oni mě milujou. Já fakt, ty HPčka se nedají teda trénovat, ty prostě jenom jako... Ty HPčka vylepšíš jedině prostě tím. Plus 41, je to 41. Kdyby si politici chodili někam rozflákat držku, aby byli populárnější, no tak jako Medvídek to zkoušel. Hodně versus jeden. Jedno ve jedno. Volný by šel někam do klece. Ne, on by o tom mluvil, že půjde, pak by nešel. Musíš jako, víš, ty musíš jako to základní nepochopení tady z těch lidí. Davide, dík za objednávku Hrnkoše. Hoku, dík za 2 roky. Charvoš, dík za 14. No, já myslím, že nám dojeli songy. Ukáž? Jep. Já si myslím, že tady končí dnešní rán pana politika. Tady končí dnešní rán pana politika. Paneuse, Fialuse, Cringuluse. Končí jak Ferryho politická kariéra. Jakože Ferry mu došly mixtapy. Co ti jebe? Kde jsou ty milionáři, když je stream potřebuje? Jo no! Počkej, moment. Já myslím, že se objeví, když teď řeknu. Že už jako vypínám stream. Ale že tady furt leží tyhle nějaký balíček z Bráškovicí. Ale zase na druhou stranu už je 3/4 na 1. Jakoby. Tohle si musíš udělat třeba v 11 večer. V tu chvíli to je nejlepší.